Doufám, Johnny, teraz ty má oprav. Wenger skončil v roku 2018. Takže neví, ty vole. Vám, že tady máš <laughs> přehled o historii United. Aby přišel Luke de Jong, prostě hlavičkář, do, la, do vápna, prostě na lavičku. Nevím, arrogantní debil, takže flop. <laughs> Byl jak Talbenheim ze Sparty, že jo? Jak, jak, říkal, že si hráči Liberce koupí jako trpaslíky na zahradu. <laughs> já, já ho fakt nesnášel, toho týpka. Na druhou stranu prostě úroveň portugalská, úroveň arzenálu jsou dva rozdílný světy, že jo. Rodri, uh, Kevin. Povedz co. <laughs> šaka. Jsou už fanočky Arsenalu zrazu happy? Oh, že jednoducho no, do, to bylo vždycky také, že Kronke jim zabil hubu jedným pepem, který dává goli proti Slovácku. Mm-hmm. Hey, <laughs> v Ere Liverpoolu je velmi náročné, si ty by věděl o tom rozprávat. Hezky se na ně kouká, úplně vyplatí se pustit zápas jenom kvůli němu. <laughs> <laughs> ahoj, vítám vás u nového podcastu Klasického a zdraví úderná dvojka Velká Práža, ahoj. No a dneska tady máme i údernou dvojku z Johnny Johnnyho s Matějem. Čau kluci. Čus, čus. No ahoj. Takže dneska je to podcast o nejslavnějším sloníkovi na světě. No a <laughs> tak na úvod jenom zlehka, že jo. Zdravíme samozřejmě všechny fanoušky Arsenalu, který koukají anebo poslouchají. No a kromě podcastu, který pojedeme tady na YouTube, tak potom bude i bonusová část na, na Hero, kde Vilko, co bude vlastně v té bonusové části na Hero? Pozrieme se na Top alebo flop od odchodu Wengera, čiže budeme nejako hodnotit nákupy, budeme čítať mena a budu, budeme rozprávať, či to bol top alebo flop nákup. Ďalej, zrobíme si kombinovanú zostavu City plus Arsenal. To ma hodně zaujíma. Z tejto sezóny podotýkám, hej, z tejto sezóny. Takže uvidíme, mm -hmm. kto posadí Bernarda Silvu. Uh, ďalej, máme tu nejaké špekulácie. Pozrieme sa, že ako to je vlastne s pánom Krenkem, kterého všetci chceli vyhadzovať a zrazu keď Arsenal prvý, tak už nikomu nejako neprekáža, aspoň také jsou moje dojmy, neviem, uvidíme čo Johnny na to, možno mi vynadá. No a potom sa pozrieme, čo do budoucna, našli sme aj nejaké šialené špekulácie, neviem, či si to zachytili chlapci, ale píše sa, že aj Kante by mohli ísť do Arsenalu, takže... Jole, závodník náš, usmievavý bicyklista. Here, Here we go. Takže toto preberieme na No a taká klasika, samozrejme, nevíme, kde všade zabludíme v dnešnom podcaste, ale pozrieme se na tabulku, pozrieme se na toho nášho sloníka, vypasaného tučného, který za chvíľu spadne. ještě možno do Vianoc pozrieme sa ďalej na prestupy, které sa udiali, které sa možno neudiali, na odchody, které sa udiali, které sa tiež možno neudiali. následně se pozrieme na Mikel Artetu, na to, či kopíruje Pepa Guardiolu, všetci vieme, že áno. a ďalej na výkony hráčov ako Staliba, Šaka, Party, Martinelli, Odegaard, Saka, Gabriel Jesus, nějaké nové kontrakty samozřejmě pre nich a vela, vela, vela dalšího. Takže... Yes. Já, já tam jenom ještě dodám, že vy, co to po, máte na Hero nebo posloucháte na Hero, tak to můžete poslouchat i jako audio podcast. Buď na Apple podcast nebo na Google podcast to můžete poslouchat ve formě MP3 audio. Návod, jak na to máte v připnutým příspěvku hned nahoře na, na Hero. Je tam normálně odkaz, je to tam napsaný, takže takže to tam uvidíte a přes dva kliky si ten podcast můžete pustit buď na Apple podcast, pro iPhony nebo na Google podcast pro Androidy. Takže, takže tak a můžeme asi začít velká Takže se zdržovat, nechceš, chvala bohu. Nechci, nechci, nechci. <laughs> takže podívejme na... se na... žádný Ramirez. se na tabulku Premier League, Arsenal na prvom městě, 9 zápasov, 8 výher, Taká připomínka, s kým jste prehrali jeden zápas? Johnny? <laughs> Takovej tým ze středu tabulky občas se prostě stane. To je jako na Wimbledonu, že jo? když Lukáš Rosol porazil Rafaela Nadala. Ty kokos, <laughs> tak to bylo Jednou zara se to prostě stane. Pozdravujem Lukáš Rosola. A jo, ty vole, já to viděl. No ale jsem to meno. A ještě, ještě, abychom teda odzbrojili tady fanoušky United, tak vy máte letos takový výročí, je to desátá sezóna od odchodu pana Alexe Fergasna, konce Syra. Takže dáme se takový kvíz, <laughs> On to na normálně. Jo, <laughs> Johnny to tady převzal ten podcast, kurva. Jo, <laughs> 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 <same>, revoluce. Okoli, o, o, za, tu, za tuhle tu dobu, jo? Je to teda 9 sezon plus tahle ta ano. probíhající. Ano. A, okolik víc Manchester United utratil na přestupech oproti Arsenalu? 450 milionů. Je to pěk. Tři... Je to skoro 500 s tím, co se letos Promiň, prášat. budeš mít další otázku. Já jsem chtěl říct 496. Jo, pojďme hádat obě a budeme, uvidíme, to bude Věgek lepší, či já, nebo Luky. Jo, dobře, jo. dobře. A, když, když letos bude Arsenal před United, ano. tak za těch 10 sezon, kolikrát byl Arsenal před United? Můžeš, Luky prvou odpověď ty? Uh, Minulý rok. <laughs> a byli ještě předtím někdy? Píčo, no jasné, že ano. Ne, nebyli. Tak tak tři. Jedlám víc. Je to sedmkrát. Ty pičo, Sedmkrát, jo? <laughs> Koko, sloník, ty vole, jak bojuje, ty vole, aktivní, <laughs> ty vole. Sloník má fyzičku jak kůň, ty vole. <laughs> <laughs> Tahá. To kvůli tomu chobotu. <clears throat> jo, je to tak, je to tak. Tak a poslední bonusová otázka, ano. jo? Počítáme teďko všechny soutěžní trofé. Ano. Kolik trofejí za tu dobu... Má Arsenal a kolik United? No, těch, koho zajímají, tak nemá ani, jedni, ani jednu. <laughs> <laughs> Přesně tak, ale počítám všechny soutěžní. Jo, ty vole, nevím. Arsenal má víc? Nepočítáme ten váš Shanghai, shanghai o... Cup. <laughs> o tři. Já tam United. Tam je mm -hmm. Evropská liga s Muriňom, FL Cup s Muriňom, Community Shield s Muriňom, FA Cup s Fanchálom. A Community Shield s Mojesom. Čiže United má 5 ak rátam, a tam a nic som nevynechal. To mi tak vychádza, že United má 5 a... A, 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 a Arsenal má, 8, 8 má určitě dve FA Cupy a co myslím, že dvakrát to je alebo raz FA Cup za Určitě jeden FA Cup minimálně teda za Arsenalom Já ja povím, že United 5 a Arsenal 6. Je to 5 a 8. 8? Arzana má 4 FA ka, pět, a 4 Community Shield. Víc. Yes. <laughs> Bych mohl dát za AZ kvízu. <laughs> Výborně. No tak to jenom k tomu, který tým je jak za poslední 10 let lepší. A můžeme pokračovat. Připravil se z Johnny, máš jedničku, ale Arsenal první neskončí. <laughs> <laughs> Tam zatím nemíříme, jsme skromní. Aha. Normálně jsem ztratil niť. Nič? No to je dobrý. Naštěstí nepletem, nahráváme podcast. <laughs> jo, začínáme hodně z ostra, ty vole. Jsem to fakt nečekal. Jo, je to tak. Jsem taky Jsem taky neplý... <laughs> Tak tak za kasemera máme celý útok. Já jsem zahrál, to máš ty tvoje tečky, že jo? Ty to vždycky děláš, vole. Jo, ty vole, já jsem úplně hotový, šokovaný, já jsem má rozladili, ty vole. Já jsem rád, já chválím Johnnyho. Jo. To je možná nejlepší úvod, který jsme kdy měli. Výborná práce, Johnny. A to si ještě má recitovat díky, díky. básničku, pro protýkám. Měl, ale... No vidíš, Johnny, jak to řekni s tou básničkou. Jo. Tylo... jelikož jsem se nepřipravil tak dobře, jak to zrovna, jak to asi vypadá, tak to trošku přenecháme na vás jako posluchačích a do komentářů zkuste posílat co nejlepší básničky. Stačí tak dvě, tři sloky a mělo by to vylebit Arsenal a ideálně ještě trošku jakoby popichovat United. To je zadání a pracujte. A, a ta, co bude mít nejvíc lajků, tak tu já přednesu v nejbližším rozkecánu. Alebo to, ne v nejbližším. Alebo to můžeme nějak nakombinovat. Jo, ty nejlepší Daj prostě. Kombino, ne. no, jako já klidně přečtu tři, mě to nedělá no. problém. <laughs> Když má Arsenal o tři trofeje v Instagram 3. Mě zajímavé, má Arzenala, by zajímalo, že Arsenal, vyhrál Arsenal Ligu majestru například. Johnny. Výborně, pod no. Matěj, Johnny nevě, možno Matěj bude já, já bych, ale, no. když neví Johnny nebo Matěj, abych se možná zeptal Beletyho. <laughs> <laughs> Jivo. Tak jdem se bavit, ne? Já Už čekám, jako, já, ho, já, tady já. jsme v současnosti, neřešme historii. <laughs> Mně se páčila ta historie. No, která trofej je víc. No, tak, tak je vám viac samozřejmě. Pro Liga <laughs> Klubová. No, čekám. Jakože jestli je víc Premier League nebo Liga Mistrů. jo? No, která trofej? No, tak můžeme se o Premier League bavit, mě to jedno, tam máme ještě větší náboj na vás. Vy. No. Vyber si. Tak... Také. já to mám jisté. U mě je to rozhodně Premier League. Hmm? No. My my... já, já myslím, že jsou to úplně jiný disciplíny, že to je prostě jako, nevím, biatlon. Že prostě máš střelbu a běhání a že je to úplně co jiného, že těch dlouhodobých soutěžích potřebuješ jiný kvality než v těch okay, Takže, je podle, takže podle mě dobrý, že vlastně v tom dvojboji jste vlastně v horších. Co... <laughs> jaký biatlon, kde vlastně v každý... Záleží, jaký úsek, úsek si vybereš. No, To no. je to, který si vybereš, záleží, o, o jaký čas tam jenom budeš pomalší, ale po budeš no, pomalší. <laughs> <laughs> tak, ale už když nebude ty jiný sport, tak, tak potom Liga Maestro je čo? To je sprint, no, ale Liga to... mistrů bude střelba určitě, střelba, jo. Ale na střelba, ale co no, střelba? Luka střelba. jestli máš běh a střelba. No, jako máš biatlon, a tak že po, tu úspěšnost vlastně potom hodnotíš dohromady, takže biatlon je podle mě je dobrý příklad. že prostě tam musíš jako skloubit uh, běh na lyžích a, a střelbu, takže. Dobré. A pak se podle toho hodnotí ten celkový výkon. Liga mistrů je biatlon v sezóně. Ty <laughs> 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 <Kaži> čo. <laughs> A co ta Premier League potom? <laughs> Takže jak dlouho nahráváme a ještě řešíme na píčově. <laughs> to je <dobré. laughs> ty, ty klasika začal tady. Pardon. Ale on jo? Začal? ty, ty vytahoval. <laughs> no, podíváme se na Premier League. Prvé město. Arsenal stále čekám na to jméno, s kým jste prehrali. Manchester United. Jsem říkal s těma chalupářem. No tak, s Manchester United jste prehrali s suverénným a jasným způsobem. Dále máte 8 výher, skore 23-10, 24 bodíků druhé City 23, následne Tottenham 20, Chelsea 16, o zápas menej podotýkam, United tiež o zápas menej a bodov 15 a potom je tam nějaká velká medzera a na nejakom 10. mieste v strede tabulky nějaký Liverpool, ale o takýchto týmoch podcasty nerobíme a takéto týmy neriešime. Takže ak sa pozrieme na tabulku, prvé miesto, uh, začíme Matejom, ktorý sa nejako mal veľmi náročný úvod do podcastov, ty vole, začal tu <laughs> joke, joke za joke, ty vole interné humory a podobně. Matej, jak se podíváme na tu tabulku, prvé místo, 9 zápasů, 24 bodů, jedna jediná prehra proti Manchester United. Ako zatiaľ hodnotíš úvod sezóny? No tak uh, úvod sezóny, hodně top. Tak začali jsme předsezónní přípravou, která byla uh, skvělá. Měli jsme tam hodně výher. No, občas tam přišla nějaká prohra, třeba s Brentfordem a dokonce jsme vyhráli Emirates Cup, takže v podstatě další trofej. to do to vlastně, yeah. No, ale v podstatě Arsenal zatím neměl nějaké jako těžké soupeře. Vždyť víme, prostě United, že jo, 10 let, mnohem lepších. 10 deset let máme že od na úplně na spodu. No takže zatím jako nemůžu si na nic stěžovat. Porazili jsme i silné týmy. Takže jsem rád hlavně za zápas s Liverpoolem, že jsme to tam nakonec vyhráli, ale věřím tomu, že o tom se ještě budeme bavit. Uvidíme, čeká nás ještě dlouhá sezóna, máme za sebou teprve devět zápasů, takže ono je jako těžko hodnotit, ale zatím ta sezóna je skvělá, že jo, přestupák je skvělý. Já jsem asi spokojený. Nejak fanoušci Manchester United. Jo, tak my jsme spokojení, máme Ronalda. Uh, Johnny, uh, 9 zápasů, osem výhry, jedna prehra, prvé místo, bod, jakože náskok na City. Uh, ako to zatím ty hodnotíš? Tak je to čtvrtina sezóny, což už je jako relativně ty, jo, velký úsek, ale víme, že no jako je, mm, minimálně to je jako mnohem víc vypovídající, než první tři zápasy. Takže, což budete s tím určitě souhlasit. čtvrtina sezóny, tak to už zní vážně. No jasně, ale víceméně už tam mm -hmm. jsme. A, takže už se dá tak nějak hovořit minimálně o tom, že v jaký jako formě ty týmy jsou, že už je tam jako nějaká dlouhodobá tendence. Víme, že tam budou mistrovství světa Můžou přijít jakýkoliv zranění nebo nějaký jiný jako game changery. Ale v tuhle chvíli prostě, když to řešíme teď a tady a vlastně víc, nic víc řešit teď asi úplně nemá smysl, tak si myslím, že to ani být lepší nemůže. Myslím si, že lepší start jsme měli snad jenom dvakrát v historii a to bylo, a možná ani to ne, že vlastně v sezónách jako Invincibles a v té následující byly dobrý starty, ale jinak, jinak nikdy. Pak samozřejmě byly tam sezóny, kdy jsme to potom nějak vyšvihli a do ledna jsme byli a třeba na tom prvním místě to je ta a pak to nikdo padnou. myslím. Tam jste byli vysoko. Mm -hmm. Či? Jo, jo. Myslím si, že jo. Myslím, že to je ona. Ale tehle týmy prostě přijde úplně jiný než ty, než ty, týmy jako předchozí to Arsenal. Je to jako... Je teď fakt dobrý pocit být fanoušek Arsenalu. Hmm. Takže nevyhráte už proto, ani. že vlastně všechny. <laughs> Může být, ale tak to, jakože když děláš spoustu věcí dobře, tak se někde musí projevit, takže věřím, že i ty, i ty třešničky v podobě těch titulů a trofejí přijdou. Nicméně, teďko vlastně, vlastně ale teďko jenom se, dostanu se k tomu, že vlastně všechno to, co ty chceš, aby tvůj tým dělal dobře, tak teďko vlastně máš pocit, že se tak fakt děje. Prostě je tam koncepční práce, zařazování mladých hráčů, ten tým hraje hezký fotbal, zároveň úspěšný fotbal. Takže vlastně to je vlastně to, co chceš, jo? A zároveň ještě tam máš takový ten pocit, že nevyhazuješ tolik peněz jako ostatní. Je to, je to prostě příjemný, vždycky jsem vlastně fandil Arsenal i proto, že dokázal vyžít uh, jako s menšíma financema Ale než ostatní. Což, so, ano, jasně, jasně, jasně. Dostanu se k tomu, že vlastně ta do, ta doba nahrává tomu, že ty peníze tam prostě musí jít, aby nějaký ten úspěch jako přišel. A plus je tam jako polehčující okolnost že si ten tým postavil úplně znovu. Že jako rozdíl koupit si prostě za 70 kamaráda pro Ronalda a za 70 si koupit celý útok třeba. Kamarád, Takže, kamarád tam už rozdává Ronaldovi, pozor na to, hej. <laughs> jo, jo. Teď je to hrát zápasu, ne? Je to tak jednoznačně, suverénně, nejlepší hráč na hřišku. <laughs> <laughs> Výborná loptová technika. Výborná loptová technika. No a pokazených prihrávok <laughs> Kasemira. <laughs> tak, je to tak. Hrá vedla Freda v repre, tak učí se. No. Luky, z těch rečí z které to na nás jakože Johnny jakože úplně, že vysypal to na nás, úplně jsem z toho stále ještě šokovaný. Mám taky pocit, hmm. že žijeme asi vere Arzenalu a ne Liverpoolu. <laughs> no právě, to je, jsi mi to trošku zalepuji, já jsem chtěl říct, že jako začíná. Velký úspěch Arsenalu je to, že je vlastně první v lize, přestože je to era Liverpoolu. <laughs> to bych jenom chtěl podotknout takhle, no. takže to je gratulace. To Arzenálu. vždycky potěší. Jo, jo, jo. A koliko vyhrál Arsenal, či koliko vyhrál Liverpool Emirates Cupu? Hm? No. Asi ani jeden. Podle mě jsme i v éře Liverpoolu vyhráli víc FA Cupu než oni, ale nejsem si <laughs> to. <laughs> <laughs> Budeme se pak muset tam jak dlouho už ne. je éra Liverpoolu, a jsme no Liverpoolu nechci nechci úplně do Liverpoolu nechci rejpat, vlastně teďko na ten poslední zápas jsem si pozval k sobě fanouška Liverpoolu, abych se mu pak mohl smát, což vyšlo. <laughs> Johnny, úplně <laughs> to, se, to bylo fakt zlý. se vyklilo úplně, jako, že to má je špína povaha. Ne, že, no, to, to, znamená, že už dů, začíná být jako právoplatný člen fotbalu tradičně. Dnešním podcastem to jako ukázal, že má potenciál je, pasování, být, být pravidelný člen tady. Ten mu to výborně. Ne, pokračujte, já už dneska nic neříkám, Matěj. Ať se no ale podle co co ty hovoríš, Arzenál prvé místo, 9 zápasů. Hele, zatím být... hraje Arsenal skvěle, zatím hrajou skvěle, hezky se na to kouká, jakože, jako já se koukám na všechny velký týmy v Premier League, takže mi jedno, jestli hraje Chelsea, City, Liverpool, Arsenal. Tottenham. <laughs> ne, ne, ne. A takže takže jako, že koukám se jako na všechny, ale je pravda, že kdyby teďka asi hrál ve stejný čas třeba Arsenal a Chelsea nebo Tottenham, tak si pustím radši ten Arsenal, kdyby hrál ve stejný čas. Kdyby hrál v jiný čas, tak já si většinou koukám prostě stejně celý den na fotbal. Takže vidím, vidím většinou všechny zápasy, ale kdyby takhle hráli teďka asi ve stejný čas, tak si pustím klidně Arsenal. Um, asi možná by mě bavily posity nejvíc. No. Mm -hmm. Posity by mě asi bavily, nebo určitě by mě bavily posity nejvíc. Takže určitě pozitivní zároveň jsou tam i výsledky, což je samozřejmě taky důležitý, že Brighton hra minulou sezonu taky skvěle, ale neměli k tomu výsledky. Uh, další pozitivní věc je, že vyhráli i zápasy, kde třeba otáčili nebo dávali, dávali gola v závěru, takže to je, to je za mě taky pozitivní, že je tam nějaký nějaký ten team spirit nebo charakter, jak bych řekl Brandon Rogers. A, takže jako vysloveně vlastně všechno pozitivní pro Arsenal jsou vysoko nad očekávání úplně všech. To nečekali jako ani oni sami, že budou takhle vysoko. A, takže teď, teď to nejde hodnotit ani jinak než pozitivně, jakože vysoce pozitivní. A Johnny tam dobře mluvil o tom, že vlastně Arsenal dělá dobře vlastně všechny ty věci, které vlastně jako bys chtěl, aby tvůj klub dělal, i to začlenování mladých hráčů, dobrý fotbal, uh, máš kočku za sebou, a... Johnny. Jo. A... A, spoustu, spoustu prostě všechny věci, které by klub měl dělat, <laughs> tak Arsena dělá. Ale on je takový tady infiltrovaná kočka, protože no, my to hlídáme kočku jakoby cizí, Aha. ale dalí jméno Ramirez. A ještě je to kočka, takže je to paní Ramirezová. Tak ta furt běhá, ty vole. Se nedím, že tam furt někde chodí, ty vole. Ta tam furt bobíhá, ty vole. A hlavní nedávají ti něco přinesi, jinak to odnesi někomu jinému. Ramirez neumí moc přihrávky. To no ten to podkaz je úplná píčový nájem. Ach jo. Ach, ty vole. Kočka Ramirez, ty vole, to už je. Já už jsem počul všecko. Ty vole. Júdáž jeden. No ale dobré. No. No, právě měl si nějakou myšlenku. ne, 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 já jsem jako, že už to už jsem dokončil, já už jsem tou kočkou jsem to jenom chtěl jako zakončit, ale, ale ve zkratce jako pochvala prostě pro Arsenal, velmi pozitivní. Začneme hmm. začínáme nějakým dalším pohledem, Matěj, uh, určitě před nějaké očekávání, a si si aspoň dal, že čo by mohlo být fajn, alebo že prostě čo by si očekávalo toho, musel zadat na ty předcházející výsledky, tak OK, teda jste prvý, co je super, ale také reálné očekávání tvoje před sezónou boli aké a možná taká ještě podotázka, že aké jsou po těchto 9 zápasoch, změnili se nějako? Mm, takhle, na začátku jsem prostě si říkal, jo, minulý rok nám to nevyšlo, Liga mistrů, hlavně kvůli tomu, že jsme si to pokazili na začátku, ale to nebyl problém, hlavně ten konec prostě, kde jsme si to zkazili pár zápasama úplně zbytečně. Myslím si, očekávání jsem měl, měl právě ty, že prostě Liga mistrů chci tam být a prostě bude důležité na tu Ligu mistrů což asi se splňuje, myslím si, že první místo Zatím z devíti zápasů můžu být jenom spokojený. V průběhu těch zápasů jsem Arsenal jakože posouval tak nějak tím svým typem výš. Myslím si, že stále po těch sezónách, kdy se nám hrozně nedařilo, tak asi nemám nějaké extra očekávání, ale samozřejmě na titul asi nejdem, to bohužel, to si nemyslím. To asi zklamou všechny fanoušky Arsenalu, ale to si myslím, že není úplně možné. Za mě věřím tomu, že na nějaké druhé nebo třetí místo můžeme útočit s tím, když vidíme, jakou formu mají ostatní kluby, kdy žádnému top klubu se v podstatě nějak tak extra nedaří, že o Liverpool, kde je teďka takto, je pro nás ideální, takže já si myslím, že nějaké, postupem času z nějakého čtvrtého místa, kde jsem si říkal, jo doufejme, že se to podaří, tak říkám nějaké Uh, druhé, třetí místo si myslím, že klidně bychom mohli uh, urvat. Mm, tak vyhrát titul v éře Liverpoolu je velmi náročné, si ty by věděl o tom rozprávat. Johnny, uh, ako jsi měl ty očekávání na sezónu? Áno, že kde jsi očekával, že by ten Arsenal mohl být? Možno, i když nám povieš, že před kým, respektive za kým a ako se zmenili tvoje očekávání a či vůbec nějako. Hmm, tak jestli se pamatuješ naše preview, hmm. no, tak tam dlouhodobě vlastně hlásám tu, to, že ten progres je jako vidět už dlouhodobě. Hmm. Takže jsem věřil tomu progresu, že tam prostě další krok půjde. A typoval jsem vlastně Arsenal na druhý až třetí místo v případě, že by buď City nebo Liverpool jako upadly. A Liverpool zatím padá. <laughs> a, takže vlastně se to očekávání až tolik nemění. A když budeme do čtvrtého místa tak to prostě bude úspěch. Fíha. Takže tak. To vážně? A to, ale to teraz robíš len, jakože nechceš se nějak popálit, alebo Či ne, tak, tak jako prostě... když za, za, velkou, kdyby přišla nějaká schoda okolností, jakože Haaland mimo hru na, na dlouhou část sezóny, De Bruyne vyhoří na, na, na MSL a pak prostě bude hrát špatně, a ti ostatní vlastně nevyřeší své problémy, a zároveň Arsenal a nebude trpět na zranění, tak jako to občas bývá. Mm -hmm. V tu chvíli by vlastně mohl Arsenal třeba útočit na titul, ale vlastně pořád tam jako chybí prostě, jak se vždycky říká, nějaký to kliše s posledním kouskem skládačky, tak jich tam prostě ještě pár chybí, takže. Takže tak, aby jsme prostě mohli sebevědomě na začátku sezóny říct, jdeme na titul, tam to ještě není. Ale, takže trajken, ale prostě měř, můžeme... Vůbec, zatím vůbec, fakt? Jo, tak jako říkám, jako do čtvrtého místa to je ten minimální cíl, takže, protože tak minulý rok jsme byli pátí, je to prostě ten krok, jako vlastně už je jedno, jestli jsi druhý nebo čtvrtý, prostě ten krok je ta Liga no, no, tak z, na druhé straně, keď si druhý opět bodou, hej, tak... Jo, ale jasně, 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 jako podle mě, už to, jakým způsobem hrajeme, jakým způsobem jsme schopni hrát vlastně s jakýmkoliv soupeřem, je jakoby obrovský posun dopředu. Mm. Takže a jestliže to i přináší ty výsledky, tak podle mě už teď vlastně jsme jako, když jsme dlouhý roky tady byli vlastně svědkem prostě nedohnatelného du a Manchester City a Liverpool, tak prostě herně už se jim dost blížíme a jakoby z těch dalších pronásledovatelů je to jako momentálně vypadáme jako nejlepší. Takže to je prostě dobrý, bejt jako ten minimálně třetí vzadu. Pořád si tak nějak říkám, že ten Liverpool se zvedne. Mm, no. mm, mm. Luchy, my keď jsme robili nějaké predikcie, jak se so nevidím, tak byli jsme taky, že City Liverpool prvé druhé město. Následně jsme vysoko radili Tottenham na nějaké třetí, co se nám zakal nějako darí. A to čtvrté jsme měli tak otvorené, že já som rávil Arsenal, ale s tím, že počkejme si na tu Chelsea jako nakupy, lebo Chelsea tady tedy nenakupovala. Hmm. Čiže Arsenal jsme nejako radili asi oba obaja, pojem to, medzi nějaké čtvrté, piaté místo povím to, pak předběžně. Uh, Nepamětám si, kde přesně ty, ale myslím, že obávající mi to někde tak, Já jako, že... myslím, že to bylo podobně, že jsem říkal, že, že podobně United, Chelsea, Chelsea United, hmm. Chelsea, Arsenal budou bojovat o čtvrtý místo. Hmm, asi takto. Nějak se zmenil ten tvůj pohled na Arsenal? 9 zápasů, jak bylo Johnny čtvrtý na jako, sezóny? Určitě se to změnilo od začátku sezóny, jakože ne s tím, že by měli vyhrát titul, to ne, ale minimálně se to změnilo, že momentálně jsou druhé nejlepší tým v Premier League a já momentálně bych si sadil, že Arsenal bude v top, top 3, mm -hmm. ale furt mám v sobě, že je to prostě Arsenal, no, to je, je, to je prostě... Zákon toho sloníka, no. Jo, ale. Ne, to je, to je jako prostě sesity z v lize mistrů. že Já prostě nevěřím ani letos, že to vyhrajou. Mm. A to je možná už jenom nějaký můj pocit nebo nějaký můj chtíč a tak dále. Jako kdyby Arsenal letos nedal ligu mistrů, tak to už by byla normálně ostuda. Jako. To už by bylo jako fakt hodně špatný po takovémhle úvodu. Um, ale, ale furt si, si, nemyslím, že skončí ani druhý. Že, že, prostě někdo je tam, ať už to bude Tottenham nebo Liverpool, vlastně nikdo jiný asi ne. ne. <coughs> Takže víš, že teoreticky kdyby si Liverpool nějakým zázrakem jako vrátil, ale co se, pokud se podíváme na herní, na předvedenou hru, na výsledky, na skladbu týmu, na šířku kádru, tak všechno nasvědčuje tomu, že Arsenal by měl být letos úspěšný. Otázka je, jestli to zvládnou mentálně, protože už minulý rok prostě byli pátý, a vlastně ani víš, ten, ten Tottenham to tam matlal na poslední chvíli. Víš, že, že prostě jakoby ani Chelsea, ani Tottenham minulý rok nebyli nějak extra silný. Tam bych možná jenom oponoval v tom, že mi to nepřišlo jako mentální kolaps, ale vyloženě jako zdravotní. Že tam už se to lepilo prostě jako pět hráčů vlastně nebylo jako ze základní sestavy v těch posledních zápasech. Uh -huh, uh -huh. Plus byly různě jako opíchaný i někcema a nevím co všechno. Vlastně i ten zápas na Newcastle, tak tam jsme měli sice vlastně plnou obranu, ale všichni byli nějakým způsobem jako noklí trošku, jo, takže... Jo, jo, jo. No, u uvidíme, uvidíme. Já, jsem, já to mám i v hlavě zakořeněný i z těch, i z těch prostě sezon, kdy to naopak byly spíš jako boje o titul, který vlastně nikdy jako nevyšly. Že vždycky se skončilo druhý, třetí a tak dále, takže uvidíme, já osobně jsem momentálně z Arsenálu jako příjemně překvapený, ale uvidíme, uvidíme prostě, jak to bude vypadat to v březnu, no. To si myslím, že budeme chytřejší. Určitě ano, ale mě to tak trošku prekvapilo, že chlapci taky, že nie jsou věci pozitivní, přiznám se, ale zase na druhé straně to asi je... To, to je jako my, kdybychom jako United teďka, kdyby se nám začalo dařit a byli bychom na pozici Arsenalu, tak bychom neřekli, že jdeme na titul. Protože za ty roky už tomu nemůžeš věřit. Mm. Ty už prostě máš v sobě tu negativitu, to, to, to nemůžeš jakoby vymazat. To je prostě... A to je jako spíš jako opatrnost, jako, že já tomu týmu fakt věřím, ale taky řík, jako neřadíme prostě mimo top 4 nebo tak. No, prostě, nevíc, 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 nějaký nevíc, jako až tak prostě. Nevíc, že jdeme na titul. No jasně, jako nejedem na titul, to prostě, to prostě, Taková situace prostě není. Mm, mm, mm. suhlasím Souhlasím. možno takovou tak překvapující je ta a můžeme dať taky menší Rebel Watch. Uh, Matěj, jako ty vnímáš vlastně to, že týmy, s kterými se rátalo, že by mali i s Arsenalom, tak absolutně se na Arsenal nechytají. Taky Liverpool 14 bodov za Tottenham, OK, iba 4, Chelsea je pozadu, United je pozadu. No, já si myslím, že ono je tom, určitě to je tím, že prostě nějak, nějak ten náš tým, s tím, že tam byli mladí hráči, tak si myslím, že Máme to jako skvěle vyskládané, a celkově ti hráči, co tam máme, tak už to budujeme nějakou tu dobu. Myslím si, že ta koncepce v nějakých těch klubech chybí. Jakože když se podíváme na Tottenham, tak nějakou dlouhodobou koncepci tam úplně nevidím. Když se podíváme na Chelsea, tak taky úplně nic extra. Taky si myslím, že v podstatě ne nebyli jsme nějakým extra favoritem, až teda, když potom co přišli, přišli hráči jako Žezus a Zinčenko, tak asi se ty šance na nějaké ty lepší umístění zvedly, ale myslím si, že celkově prostě co těm týmům chybí, tak je nějaká ta koncepce, Čelzí se prostě už nějakou tu dobu nedaří prostě ještě vyhazov Tuchla nevím, dlouhodobým Chybí nějaké ty posty, což si myslím, že u Arsenálu až tak nechybí, že máme na většině postech aspoň nějakou tu kvalitu. A celkově tým Tottenhamu si myslím, že má taky svoje problémy. Mm -hmm. Určitě ano, Johnny, jako ty vnímáš rivalou, například, či už těch londýnských Tottenham Chelsea, že vlastně Londýn je aktuálně červený, dá se povedať, a možná i ten Liverpool a City, že... Na to vnímáš, ty, že je to, to právě možná ten ideální čas a ideální priestor na to, aby Arsenal už vyletěl úplně nahor. Hm. No, mně se právě líbí, že to je postupná cesta bez ohledu na ty, na ty ostatní soupeře. A, ale je to úplně odlišná cesta. Třeba jsou si dost vlastně podobný časí a United, kteří jakoby nejsou ochotní udělat ten krok zpátky a vždycky jenom na každý svůj problém prostě naházejí spoustu penězí, peněz ale by o tom míně to pak stabilní, když to jako neprojde tím přirozeným vývojem. A když tady ten tým se prostě staví tři roky a i ti mladí hráči vlastně dorůstají postupně do těch rolí, tak vlastně všechny ty zkušenosti nabírají cestou a jsou zžitý i s tím týmem a tak dále. A teď vlastně, což je úplně jako v kontrastu prostě s tím asi, co máte na očích nejvíc, prostě s tím United, no. A s tím jako úplně momentálních problémům, tak jo, Chelsea je prostě v, úplně v brutálním prostě přerodu. A, ale na druhou stranu jim teda mnohem víc věřím teďko s Potrem. Protože ten s Tuchlem už to bylo podle mě fakt neudržitelný. Už jak tam byly prostě všechny řeči o tom, že měl jako proti sobě hráče a tak, tak vlastně čím díl on tam byl, tak tím oni byli náchylnější k nějaký ztrátě bodů a tak. A teď vlastně se to tak nějak stabilizuje, aspoň, jak stabilizuje aspoň na tom sportovním úseku a když bude jako potr s tím šikovně pracovat, tak vlastně oni můžou jako ty body sbírat. I když si nemyslím, že to jako vydrží celou sezónu. U United to je jako by největší otazník, no jestli, protože ono se to občas povede, že prostě to naházíš peníze a ono to nějakým způsobem začne fungovat, ale spíš si myslím, že to minimálně ten rok bude trvat. A Liverpool se jako dost hledá, a pořád jako si nejsem schopný vyhodnotit, jestli je to fakt jako ta klopová zlomová sezóna, nebo prostě je tam jenom spoustu věcí špatně a ještě to nějak zvládne spravit. A Tottenham, no, jako Tottenham bude sbírat body, to je prostě Conteho styl a je to jenom, jak říkám, vždycky prostě časovaná bomba, no, kdy, kdy se prostě ty hráči anebo, nebo vedení uh, úplně nesrovnají s konteho charakterem. No. Luky mi každou sezónu vždycky sají do sezóny s tím, že no tak tento rok Premier bude úplně nejlepší, hej, všetci budou vyrovnaní, bla, bla, bla. Vždycky je hmm, realita, taká, že jednoducho jsme uh, iba farmáři, všetci pozeráme na City a že jednoducho vždycky se tam ukážu také problémy, které pred sezónou by možno málo kto očakával. Hej, či už problémy Chelsea, No, kto by predpovedal nějaké problémy Liverpoolu, asi málo kto, jednoducho vždycky to je tak, že počas sezóny se toho strašně veľa vždycky ukáže, objeví se nové problémy, které jsou dlho neriešené, alebo fakt také, které by nikto nikdy nepredpovedal, například, ja nevím, ten trend s Van Dijkom, celkovou obrana Liverpoolu, hej, to málo, kdo by nič také čakal. Uh, ako vnímaš tu konkurenci Arsenalu? já ja nechcem akože znehodnocovať výkony Arsenalu, protože fakt jsou brutálne. ale na druhej straně fakt vidíme, že veľa mustiev má velké problémy, takže je toto to podle těba také, že ideálně období na to, že Arsenal tu top 4 jednoducho musí dát? Jako top 4 podle mě dát musí, po tomhle úvodu, po tom, jaký mají náskok na tolik týmů, to musí dát už top 4. Jako za mě tohle, tohle by byla fakt ostuda, kdyby i teďka nedali top 4, tak to už by bylo jako fakt hodně špatný a myslím si, že i pro psychiku těch hráčů by to bylo jako zdrcující prostě, že by to mohlo mít podobný dopad třeba jako na Liverpool, uh, ta minulá sezona, kdy to prostě bylo dokonalý a nakonec v ty dva důležitý okamžiky to nedopadlo. Uh jestli je to ideální jako do té top 4, jo, na druhou stranu, jestli jakoby Arsenal pomýšlel se na titul, tak tam prostě to, tom, co přišel Haaland, tak je to úplně hotovo, to jako to podle mě jako je momentálně premier v úzovkách farmářská liga. Mm. Mm. Za, za, mě jako nikdo neohrozí City, já, já, fakt nevidím nikoho, kdo by ohrozil City. Jakože hele, United kromě toho zápasu z těch dvou úvodních zápasů, tak ne, že hrajou vždycky dobře, ale nějakým způsobem to funguje. Ne vždycky dokonale, ale funguje. Ale proti City to vypadalo, jak když přijela Plzeň na Bayern. To, to byl úplný kolotoč. A to viděli jsme, jsme hráli s Arsenalem. A neříkám, že jsme Arsenal přejeli, ale byl to prostě vyrovnaný zápas, a který my jsme tam prostě byli šťastnější. Ale byl to jakoby vyrovnaný zápas, ale City nás přejeli takovým způsobem, že to, to, to ani nebyla řeč, že my jsme se nedostali půl hodiny za půlku. Hmm. to, to byl úplně neuvěřitelný kolotoč takže samozřejmě může to být jeden zápas on si prostě povede zápas, všechno ti vyjde a tak dále ale City je za mě momentálně jinde úplně, ale, ale je pro Arsenal určitě dobrý být v top 4 ale nemyslím si, že by tahle sezona Premier League byla jiná než, než ty ostatní Nie, že vždycky, jsou týmy, je, vždycky. Hmm. Nedařilo, vždycky hmm. jsou týmy, kterým přes by přes se nedařilo vždycky jsou týmy, kterým by se nedařilo takže minulý rok je. podle mě Chelsea taky na tom nebyla dobře United na tom byli úplně příšerně a Tottenham, to tam pak přišel zachraňovat kontenu, takže. Hmm. Každý rok je takový, že vždycky se hovorí, že nejlepší, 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 ale vždycky se ty problémy nějak objevia. To jo, fakt se nepamatuju sezónu, kdyby jako hrál prostě čtyři, pět o týmů o titul okay. nebo něco takového. A navíc, a, a i vlastně to, ten bodový zisk, co měl loni Arsenal, tak vlastně z, asi z deseti sezon by prostě stačilo sedmkrát prostě na to, aby byli v té top čtyřce. Hmm. Takže možná vlastně. Mm, Loni to bylo, dá se říct, nejvyrovnanější, i když uh, vlastně všichni, má, všichni, všichni mají pocit, že, že to byla jako špatná sezóna pro hodně mm, týmu. No. Mm, Souhlasím, lebo jednoducho každý na to pozera možná tak negativně, nebo keď viděl City s Liverpoolem, že mají prostě o 20 bodů víc, tak vždycky si povíme, že ty vole, no tak jsme za nimi jakože strašně daleko, tak to byla zlá sezóna, ale přitom kolikrát by ty sezóny vyzeraly úplně jinak, kdyby tam sme vymazali ten City a Liverpool, hej, a keby sme ich považovali, že... Lebo City a Liverpool prostě nejako zbúrali prostě nějaké štandardy Premier League, hej, jednoducho 100-bodové sezóny, no, no kto mal 100 bodovou sezónu, kedy? Veď Leicester vyhral sezónu, neviem, s 80 bodmi, myslím, jak sa nemýlim, hej. Čo je 80 bodů, hmm. bodov, akože teraz v Premier League, no, no, nič to, můžeš tak na třetím místě být, no, aj to som možno prehnal, neviem. Každopádne, uh, tolko toľko, bol, úvod, úvod o Premier League o aktuálnych, o aktuálnych, pozíciách. Uvidíme, ako sa to bude ďalej vyvíjať. Každopádně, jak sa pozrieme na zápasy Arsenalu, tak porazili už viacero zaujímavých tímov. Bol tam Crystal Palace, Leicester, Bormus, Fulham, Aston Villa, prehra z United, opäť zdôrazňujem, Brentford, Spurs a najnovšie padol aj Liverpool, čo je za mňa taký najväčší skalp, hoci Liverpool, vieme, má svoje problémy, už jsme o tom rozprávali. Uh, pojďme k tomu poslednému zápasu uh, tam dával dva golíky uh, Saka ano Saka, jeden dával Martinelli uh, za Liverpool se trafil Firmino a teraz si rychle nespomínám na to druhé meno. Nunes Nunes, přesně tak, dával gol Nunes byla tam nějaký nejak, sporný okamih na penalta uh, po ruke Gabriela na druhé straně byla tam penálta po faule na Jesusa o tom se těž můžeme pobavit každopádně Matej, je toto to největší skalp a možno taky důkaz, že fakt s tím Arsenalom treba rátať, že porazil se Liverpool? Um, to je těžká otázka, protože ten výkon nebyl jakože nějak extra dominantní s tím, že Liverpool prostě nemá formu. Um, myslím si, že je to jedna z věcí, která podle mě ukazuje, že Arsenal fakt má formu, že dokáže porazit i ty silné soupeře, ale v tom týmu, nebo v tom zápase jsme nebyli jakože Nějakých 90 minut lepší, že bychom Liverpool přehrávali. Myslím si, že ten průběh zápasu se spíš tak nějak dělil, že nějakou tu část zápasu byl prostě lepší. Liverpool měli víc šancí, prostě delší dobu drželi míč. Nějakou tu část zápasu jsme byli my lepší, měli jsme tam hodně šancí. Myslím si, že tenhle zápas klidně mohl skončit remízou, kdyby se nám to nepodařilo, kdyby tam nebyla ta penalta. Takže já si myslím, že tady ten zápas byl hodně vyrovnaný, ale určitě to ukazuje nějakou tu kvalitu a arzenolu, myslím si, že celkově ta kvalita v ofenzívě. Bude otázka, třeba zápas proti Manchester City, jak si budeme dařit, protože máme tam hrozně mladý kádr, což si myslím, že možná proti těm silným soupeřům to může být hodně těžké, protože že ti mladí hráči nemají tolik zkušeností, a když přijde nějaký velký klub, tak v minulé sezóně jsme to viděli, že jsme občas i zbytečně ztráceli body s těma velkýma týmama. Takže myslím si, že určitě se s náma musí počítat. Mm -hmm. Tak samozřejmě, jakože mě straně souhlasím, že jste Liverpool neprevalcovali, ale za zkušenky je ne si, že jaký tým by vysloveně preválcoval v posledních rokoch Liverpool, jakože fakt, že strašným způsobem to, to sa prostě neděje, či je Liverpool vo forme, alebo nie je vo forme. Uh, Johnny, čo tie zápas s Liverpoolom, ukázal právě tento zápas, že jednoducho, lebo keď sa na to pozrieme, tak aspoň z môjho pohľadu, Spurs, Brentford, uh, United, Aston Villa, Fulham, Bournemouth, Leicester, Crystal Palace, to jsou týmy, které budú ti viacej bránit, jako sa snaží hrať otvorenú partiu. jednoducho nejaké protiútoky, aspoň väčšina týmů, teda, alebo nakopávané na lopty, nedaj Bože. Liverpool, napriek tomu, že nie sú vo forme, dokázali dominovať, nebáli se, útočili a jednoducho hrali fotbal. čiže je to, to podle tebe taky důkaz, že fakt ten Arsenal jednoducho je top že dokáže porážet i mm. velké můsto a i ty slabé jako mě ten zápas přišel fakt výborný prostě jako na koukání to byl strašně kvalitní zápas prostě jako s obou Jakože prostě v podstatě hmm. bol. a samozřejmě jsem fanil Arsenalu ale já jsem si to taktěž užíval to byla fakt paráda Hmm. Ale prostě jako tempo, kvalita těch hráčů, prostě ne, minimum prostě skažených přihrávek, to bylo úplně jako, že fakt krásný, hezký akce a tak dále, otevřený fotbal. A co se týče jako nějaký rozložení sil, tak mi přišlo, že Liverpool byl v prvním poločase mírně lepší, ale jako by prohrávali stejně vlastně tím tím golem závěru a golem v samotném úvodu. A v druhém, zá, v druhém poločase mi přišlo zase Arsenal výrazně lepší než Liverpool. Když se ještě vrátíme k těm jako sporným situacím, tak teď jsem viděl nějaké jako vyjádření ze stran, bylo to někdo z FA vyloženě, proč se jako nepískla ta ruka, tak to bylo, že ten míč se nejdřív otřel ohrudník a taky to, že Žota byl v bezprostřední blízkosti Gabriela. To je jako, že jakž takž oficiální vysvětlení Co se ohrudník? o to jako míč? Jo. No, když se to potom tam přiblížíš, tak je to jako vidět, no, ale... Když my jsme je koukali celá hodinu to. zpátky právě na to. A mi to teda nepřišlo. Teď jsem viděl nějakou fotku na Twitteru, ale když tak potom pošlu. A to bylo velmi jako takhle to zdůvodnění. No. Okay. Ale bylo tam více, více jako v sporných momentů na obě strany mi přišlo. Ať už to bylo třeba vypnutí že se Cimikasem, nebo i vlastně v prvním poločase tam byl ten Cimikasův zákrok na saku, kde mu skoro vypíjí oko. Zároveň ten šlapák Martinelliho, ale tam je to prostě jasná věc, že jako po odehrání míče který on byl ten hráč, který odehrával, že jo, takže jenom do, pokračoval v pohybu. Mm -hmm. A penalta na se byla rozhodně jako no, taková měkčí, jo. ale uh, určitě už jsem jako viděl spoustu takových penalt odpísknutých. No, takže rozhodně by, by byl radši, kdyby jsme je porazili bez těchto těch sporných okamžiků, ale i tak si myslím, že to vypovídá hodně, už jenom proto, že spousta těchhle těch zápasů i v minulých letech, i vlastně za éry Artety, dopadalo tak, že buď, se to, buď to sfejlil takhle rozhodčí prostě ve prospěch, soupeře, a nebo jsme to sfejlili nějakým způsobem my. Takže tohle si myslím, že je jako velký posun, že i vlastně v tom zápase s Tottenhamem, i v tomhle zápase to bylo tak, že jsme ten zápas prostě zvládli. A vlastně když si vzpomenu na, na komentáře po těch zápasech, co jakoby jsme se mimo jsme se cítit ukřivděný, tak vždycky všichni říkají, že prostě a, kašlem na to rozhoduj, rozhodující jenom výsledek, prostě nebreč. Takže, takže asi hmm. tak. No. Takže v tom jako velký posun i psychická síla toho týmu a rozhodně nesouhlasím, teď už nesouhlasím s tím, že bychom měli jako obhajovat ty hráče, že jsou jako mladí. Takže už jsou jako už mají za sebou tři roky prostě vývoje na úplně top-top úrovni. Takže si nemyslím, že by prostě hráče jako Saka, Martinelli už mělo mít nějaký jako hájení v tomhle. Okay. Stejně mladí hráči prostě už jako textilujou v jiných týmech, takže. Ok, to Chamo, takže tam ty, já málo kedy. Já to asi čtyřikrát a žádnou, hmm. hr, žádný hru se to nedotklo. zkusím to najít, ale tohle bylo jedno z vysvětlení, no. Plus to, že to byl fakt jako brutálně blízko, že mu to vlastně jako napálil prostě z metru do té ruky, no. Mm hm, zaujímavé. Ale... se to nedotklo, to je metr od něj. To je fakt ta ruku, tu ruk má od těla mm -mm. Jako šlo to, šlo to fakt jako kousíček. Úplně, minimálně mu to jako by štrejchlo triko. Ale co, nebylo to jako nějak výrazný. Jo, tady je to vidět, počkej, pošlu ti tweet. to na skype, tak je to jsem těž vidět. A možná i Matěj, nevím, že mm -hmm. to viděl, neviděl. A já to teďka... Já no. jsem se tady pustil fakt třeba desetkrát. A ty vole, jako hmm. čistě... Já si myslím, že se to nedotklo. Že čistě ruka. Co jsem se tady párkrát pustil. Já nevím, jak se na YouTube dává ten skurvený zpomalený záběr, ale taky nemůže být IT V nastavení. <laughs> tam je, myslím, rychlost přehrávání. Tak tam se to jenom... Teď zase nemám na bylo napsaný. To je asi jenom na jo. kompu, Já... nám Netuším. to poslal. Máte na... to v chatu tady. Johnny nám to poslal na Skype. Je to trochu pomalší. Tuším. No, vidíte, jak se mu tam zavolní to triko. Ještě. Jako tady to fakt vypadá, že jo, no. No, ono těžko říct, ten úhel toho pohledu. No, Kámo, to je, ale to moc dobře. Vědět. Vědět. Jo. jo, jo. Kámo, to je jasná hruď. Jo, jo, tady z toho pohledu už to je, no. Jo. Jo, tento pohled nám žel kamera, aspoň co jsem já ja viděl počas zápasu neukázala. Uh -huh. Ale prej tovar zkoumal, no, takže to asi museli no, ale prostě jako vidět. No, okay, okay, z toho pohledu to je vidět. Ale minimálně pre nějaký dobrý pocity nám to mohli. No my jsme právě tento pohled v rozkecánu vůbec neviděli. A my Vůbec jsme to no, to vypadalo jako jasná ruka a ono, hele, já to ani na mobilu já jsem si na mobilu pustil prostě se střih Liverpool a Arsenal a ty vole, fakt několikrát jsem se to tam vrátil dopředu do zádu a to vypadá z toho normálního pohledu, nebo z toho, které ukazuje normální kamera, tak to vypadá jako čistá ruka a tady se to hmm. jakoby otřilo o to, takže jako jo, takže v tomhle případě by to neměla vypenalta, protože se to fakt dotlo hrudi a když se to dotne první hrudi a potom no. po tom části těla tak to penalta není. Jo, ale minimálně tento záber sice vidím, že ho vidělo 400 tisíc lidí, ale minimálně by ho do budoucna aspoň v TLK mohli ukázat. No jasně, to je tak šílená ta komunikace potom vlastně, že vůbec nezdůvodňují ty své rozhodnutí. No právě, rozhodnutí, právě a, a tento záber prostě... se žiaľ k, k většině fanoušiků už nedostane a ostane to nějak tak zakoněné, hmm. že jednoducho. Ale docela by mě zajímalo třeba stažení kukury Romerem. Proč tam vlastně nepřišlo. No tak nepřišlo? to je úplný skandal. No, to <laughs> samozřejmě, Tomu ale nemusíme odbiehať. každopádně tento záber, a ak na to nezabudneme, tak to hodíme do komentára. Myslím, že zabudneme, ale možno Johnny nezabudne, tak možno to Johnny tam přihodí. každopádně Posúvame, se posúvame sa ďalej, alebo Luky, máš niečo k tomu zápasu Arsenal a Liverpool? Ne, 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 já ja som jenom tady na to ešte, Dobré. ale nic jiného. Takže pozrieme se na nákupy, ako som už, alebo, som už načrtol, tak Johnny spomínal, že Uh, Arsenal za 10 rokov koľko nakúpil menej ako United, čo je samozrejme pravda. Na druhej strane je tiež pravda, že Arsenal za posledné 3 sezóny investoval, myslím, za, myslím že za 3 najviac spośród všetkých tímov Premier League. Teraz neviem, či to bol net spend, alebo či to boli investované prachy, to už přiznám sa, nevím ale každopádně Arsenal investoval a investoval hodně veda přišli hráči jako Gabriel Jesus, Fabio Vieira, Zinchenko, Metarner, Marquinhos to je, to je vlastně všetko v této sezóně, takže můžeme tak nějak všeobecně povedat a potom se k tým jednotlivým hráčům některým dostaneme. Matej, Ako ty hodnotíš přestupák a možno ak byste to vedel nějakou doplnit nějakými protázkami, či kdy někdo chýba v tom přestupáku, že ještě mohl přijít nějaký post a neprišiel, kdo možno mohl odísť, ano, keďže doplním ty odchody z takých hráčů známejších, když Genduzi, Toreira, Leno. Mavropanos, Lakazet, Bejerín, Muno Tavarež na hostování, Pablo Mari na hostování, Nikolás Pepe na hostování a Maitland Niles tiež na hostování. Takže, ako ty vnímáš prestupák takto komplexně? Príchody, nepríchody, odchody a neodchody. Mm -hmm. Tak myslím si, že tam, kde jsme potřebovali posílit už možná i minulý rok, tak byl post útočníka, kde prostě nemohl hrát Lakazet. On už ty poslední roky prostě nebyl ideální, takže ten jsme posílili za mě skvěle. Lepší náhrada na no, nějakém tom marketu bychom nenašli. Myslím si, pak hráči prostě na levou stranu, že Zinčenko, pak ten Fábio který přišel do zálohy. Myslím si, že celkově přestupák byl hodně dobrý, ale. Podle mě jeden z problémů, kde stále je velký problém, tak bude střed zálohy. Myslím si, že tam, když se nám zraní pár hráčů, když jsme tam viděli třeba hrát Sambiho Lokongu, tak tam si myslím, že je stále velký problém. Myslím si, že nechápu, nebo nechápu, proč se nepodepsal, nebo velké kluby se nesnažili podepsat Tylemance, kterému bude v podstatě, myslím, končit smlouva. Takže by šel za nějaké nižší peníze, to se za mě prostě nedává smysl. Myslím si, je škoda, že se nám nepodařilo. Myslím, z Aston Villa podepsat Douglasa Luise hmm, na závěre. ten post toho závěru přestupáku, na ten post za partie, taky. Trošku jsem měl pochybnosti o tom, jak, by, jak bude hrát Šaka, protože ten taky nebyl prostě úplně nějaký topový. Zatím se teda ukazuje, že nám to funguje. Těšil jsem se taky dost na Vieru, ten prostě zatím teda moc prostoru nedostal, ale myslím si, že právě posílit střed zálohy to byl asi největší problém, který si myslím, že jsme měli, jinak asi v rámci možností jsem s přestupákem spokojený. Mm -hmm. To byly príchody, a klidně možeš si aj ty nějaké odchody, tam jsou vzpomenul tých hráčů, tak asi so žiadným nebudeš nespokojný odchodom, tam tí hráči jednoducho boli na že a možno doplnil by si to, alebo věř si to představit, že by z toho týmu odešli viacerí hráči? No tak představit, to bych si asi nepředstavil, protože těch hráčů došlo hrozně moc, teďka se ukazuje, nebo bojím se toho, že prostě přijde nějaké, nějaké zranění důležitého hráče. My tam nebudeme mít koho ho nahradit, protože Genduzi, který odešel v podstatě, sice minulý rok byl na hostování v Marseille, tak odešel. Takže jeden hráč, který by v podstatě byl jedním ze záložníků a hodně kvalitní záložník. Protože on Ale zase toxický, poriadně. Z yes, to, tomu jsem se chtěl dostat v podstatě, myslím si, že zrovna on do kabiny. A celkově už v tom Arsenalu jsem to jeho působení neviděl. Pak jsou tam hráči taky Torreira, to je za mě už hráč, který měl dávno odejít. Leno, to si myslím, že je možná jméno, které uvidíme, jak to bude s Ramsdalem, protože pokud se Ramsdale zraní, tak trošku se bojím tam vidět v podstatě ne až tak nějak odzkoušeného Meta Tarnera, který v podstatě z MLS přišel. O něm se, o něj bych se trošku bál, a pak jsou tu nějací další hráči, taky třeba Lakazet, který odešel do Lyonu. Myslím si, že spoustu odchodů zbytečných, možná odchodů, že jsme si neměli nechat pustit tolik hráčů, ale na to už jsem si možná už zvykl, že prostě ty odchody občas bývají zbytečné. Mm, zase, jak jsem na to pozrel, tak mě by z těch hráčů asi varzenale aktuálně nechýbal, nechýbal, nechýbal nikdo možná nějaká univerzálnost, Mate Nilesa by sa v některých okamíhoch akože možno zišla, neviem, možno. A možno by mi iba segl na lavičke celý čas a bol by som rád, že ho tam mám. Ale vieme, že je to hráč, ktorý je schopný zahrať či už ľavého beka, pravého beka, prostě hoci kde. Ale jinak tí hráči za mňa teda úplně načil s tým bránkárom. souhlasím, my sme to už aj rozoberali v našom Premier League podcaste, kde s tým prišiel vlastne Ľubo. Hej, ktorý povedal, že ty vole dvojka Matt Turner, že ani, Čáva ani nepoznáme a on má robiť dvojku to zase neznamená, že je zlý. Uh, Johnny, ty, príchody, odchody, kdo chýba, ako to hodnotíš, kto neodišiel a kto odišiel a je dobré, že odišiel. Mm -hmm. Tak když se těmi odchody, Genduzí ten už, ten už byl jasný, že odejde, to bylo domluvené dopředu. Toreira a ten taky už tam asi ty vztahy nebyly úplně jako narovnané. On dlouhou dobu, dlouhou dobu vlastně chtěl hrát v Itálii nebo Španělsku a nakonec odešel do Galatasaray, takže tomu to moc nerozumím. Ale <laughs> pak Leno... <laughs> si Leno, prostě chtěl chytat a chtěl zůstat v Londýně, takže Fulham asi logická volba. A pak jakoby dva sympatiáci, kterými budou chybět spíš jako, tak jako sentimentálně, než tím, že by měl nějakou super kvalitu a to Lacazette a Bérín oba prostě nikdy proti Arsenalu neřekli křivý, křivý slovo a byli tam víceméně spokojení. A ještě bych se zastavil u hostovaček, který zatím jsou hodně úspěšný. Ať už Nuno Tavareš, který loni a, měl prostě spoustu herního času, i když se to no, nezdálo, že to tak bude, ale týdny mu to dopřál svými zraněními. A teď vlastně na, v pozici levýho wingbacka Marseille jsou druhý ve francouzský lize, dává, dává gol, je asistence, takže to je celkem zajímavý hráč, který možná ještě buď bude dobře speněžitelný, nebo se možná chytne ještě u nás. Nebo Austin Trusty, který přišel z Ameriky a teďko hostuje v Birminghamu, tak teďko dával dva góly. Takže levonohý stoper, dobrý hlavičkář, Možná se příští rok na ně můžeme těšit v Premier League, protože ta pozice, nejme tomu čtvrtýho stopera a hlavně na nalevo, si myslím, že bude jako potřeba vyplnit. Nikola Pepe teďko dával gól a Slovácku, a, a folarin balogun. Je myslím mimo střelců PS, že nejlepší střelec uh, League an. Takže doufám, že ten by se taky mohl chytit a tím pádem bychom mohli ušetřit nějaký peníze za další útočníka. A tě, uh, Ne, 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 ten tam hezky zůstane. ten je miláček. <laughs> uh, ano, a pak příchody, no tak to, to už zhodnotil dobře Matěj, prostě Jezus, Zinčenko mají nespochybnitelný přínos, i když Zinčenko, teďko si myslím, že docela Arteta přechytračil klopa, že dal místo Zinčenka Tomiasa, který úplně vynuloval Salaha. A, nebo vlastně je tam, že tam, ještě Týrny, že jo, který, který, byl na lavičce. Ale do těch zápasů, kde je právě potřeba ještě další tvořivý hráč na prolomení těch obran, tak je prostě Zinčenko úplně skvělej. Takže prostě takový fejkový kančelu prostě v něk některých zápasech. už to právě, že je výborný. je to tak. Hezky se na ně kouká. Úplně vyplatí se pustit zápas jenom kvůli němu. Jak kde jsi slyšel dnešní rozkecáno, který ještě nevyšlo. <laughs> A Fabio Vieira, i když jako mi moc prostoru zatím nedostal, tak ty na něj se tak dobře dívá. On jako by co vždycky vymyslí, tak tam má jako úžasné věci. Lepší zatím odehrál hlavně... <laughs> Zatím odehrál jakoby, hlavně zápas v Evropské lize a zápas proti Brentfordu, který vlastně sám rozhodnul. A i teďko proti Bodo, tak tam byl vyložený jako nejlepší hráč na hřišti. Takže to je super. A Marquinhos, taková prostě uh, uh, budget, low budget varianta prostě na, na pozici Saki, se zatím ukazuje taky dobře. Když měl jako hm, hlavně kde jako zahvězdil, tak byl zápas proti Curychu, což jaksi není úplně vypovídající, ale je to prostě 19-letý kluk, takže tak dáme mu čas si... a může z, něj, může z něj vyrůst další Martinelli. Poch pochválil si zase Pepeho, že dal gol, dal ho proti Slovácku, tak zase pochválíme Markyňo se, dal gol proti Curychu. No. <laughs> Přesně tak. <laughs> no. My Pepe, to je ten hráč, který stal 80 milionů a Práža si nad ním pěkně pohoňkával asi dva roky. Luky a Nikolas Pepe? Nikolas Pepe byl frajer, který měl talent, ale nechtěl pracovat. Tak, ale ale jako děl... jeho talent byl brutální. Jako ale on dělá mě, kličky jenom nevíme. na místě, no. No. On vždycky obejde hráče a pak se vrátí zpátky, aby mohl udělat ještě jednou. <laughs> no je ideální do freestylu, že jo? No. Ideální, takže ne, Nikolas Pepe byl frajer, akorát prostě neměl na to hlavu, no. Hmm. Jo, a ještě teda k těm, co by mohli přijít, ale nepřišli. Tak lemans, tam se to jako různí, buď jedna verze je taková, že Lester za ně chtěl úplně šílený peníze, ačkoliv mu chyběla jenom a, vlastně rok do konce smlouvy. A druhá věc je, že prostě není tak dobrý a, do toho stylu, co Arteta chce, že on by se na, s ním počítalo na tu šakovou pozici, což je i to samotný celkem problém, protože on je zvyklý hrát vlastně na té jako pravý straně, té střední zálohy. Ale zároveň není tak prostě defenzivně dobrý a silový jako, jako Šaka. Prohrává spoustu soubojů. A vlastně Šaka, kromě toho, že hraje útočníka, tak vlastně při brání se zatahuje do toho 4-4-2 takového a prostě je schopný bránit, vykryvat prostory a tak dále. No. Jako mně hlavně přijde, že Tilemans tu pozici, která, kterou má hráč Čaka, což je prakticky pozice Bernarda a Silvey, hmm. tak. A tak si ty taky občas hraje Gundo, že jo? Já vím, já vím, ale ne, ne jako v ideálním případě, že jo. Hmm. Ale za mě ta pozice, kterou hraješ, tak je na Tilemance hrozně ofenzivní. Hmm. Ž, že Tylemance prostě rozehrávají z hloubky pole, ale není to žádný borec, co by se ultra tlačil do koncovky dobrým a má, má jako kvalitní zas, střelu. Zase Tylemance může být potom na pozici uh, Rodriho. No právě. Takže tím no pádem právě. Hmm. k tomu, že Tylemance je pro nás zbytočný. No, právě. Jakože to no. je jako, asi teďka, jako potom, jak jsem viděl hrát a jakým jakým stylem hraje, tak tak souhlasím s tím, že že tyhle tam prostě nehodí, že on se hodí do 4, 2, 3, 1. Mm. No mm -hmm. On je prostě pozice Erikse, prostě a tam se, a se hodí dokonale. Jo, jo tam mm. se hodí jako dokonale, ale aby měl vedle sebe toho silového hráče, ale ta pozice, kterou jako hraješ, je na něj za mě až moc ofenzivní, a naopak pozice partie je na ní zase až moc defenzivní. On, on prostě podle mě nemůže hrát ani jedno. Hlavně v ja. partii já se tam vyžadují nějaké silové zložky a podobně. No jasně. No, jako Partie je pro nás moment, ačkoliv můžeme mluvit o všech těch ofenzivních hráčích, tak jakmile vypadne party, tak je to jakoby třeba 70% arzeno. Takže Tím žajným se sa samozřejmě ještě dostaneme do právě toho. Vy... A právě ještě to je jedna věc, tak ten Douglas Lewis, no tak nabídli jsme za něj až jako 25 milionů, ale Astonville ho prostě nechtěla pustit, no. Mm. A s tím, že se k němu možná vrátíme v lednu. Mm buď on anebo ještě Danilo Oliveira z Palmeiras. Mm, takový to, to, je mladý, to, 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 to mladý, silový, defenzivní. Toho to, se to, to borce opravdu nepoznám, nepoznám, doklaz jsme samozřejmě známi, Toho by se tam samozřejmě už věděli představit na té nějaké jiné pozici. Uh, toho párty a Luky přestupák Arsenalu, chýba, nechýba někdo. Alebo čo na to z celkovo. I, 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 jako celkově vysoce pozitivní. Zase hráč, který přišel, měl přijít levej přišel levej měl přijít útočník, přišel útočník a byli to kvalitní fotbalisti. Takže, takže tady z tohohle pohledu jako vysoce, vysoce pozitivní, plus tam přišli nějaký hráči na levičku. Za, mě i ten Fabio Silva je fakt důležitý, věra. protože... Oh, Vieira, sorry. Tak je fakt důležitý, protože... Hm, v momentě, kdyby třeba Arsenalu vypadl Odegaard, tak tam prakticky není náhrada. Je tam Smith který ale může hrát i na křídla a tak dále. Ale za mě ta šířka kádru Arsenálu by mohla chybět, ale právě ten Fabio Vera je třeba fotbalista, který je za mě kvalitní a není to takový downgrade, když nastoupí on místo Odegarda. Takže za mě taky důležitý přesto, přes že nehraje v základu, ale a možná ani nebude potřeba v té sezóně, že Odegard bude hrát celý rok ale, ale za mě je důležitý právě v momentě, kdyby se třeba Odegaard zranil, vykartoval, špatná forma a tak dále. Takže z tohohle pohledu i on důležitý. No a co se týče příchodu, tak já souhlasím, že mi tam chyběl jeden ten střední záložník. Na začátku jsem říkal Tilemans, potom co vidím, co Arsenal momentálně hraje, tak typově jiný, hráč, ideálně asi levák a někdo na pozici prostě šaky. A tím neříkám, že Šaka hraje špatně, hraje skvěle. Být, lebo já jsem právě, Mal video o Arzenala, Není tak defenzivně právě... dobrý. Za mě taky ne, no. Za mě by defenzivně hořel. Ty volá Bernardo Cože... Silva horí? Kámo, ale Berne... nikdo nemáká tak, jak Bernardo Silva. Nikdo. To, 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 to nikdo takhle neběhá na hřišti. To běhá jenom Ramirez, Jako Moja osobná teorie, kterou jsem jako je ta, že Fabio Viera má být dlhodobou náhradou za šaku. A že právě Arteta Ar půjde v pro Krokoch a Pepa Guardiolu a že to prostě bude mm hrát -hmm. s dvěma ofenzivními záložníkmi Vieira odegaard. Může být, ale já spíš doufám, že tam časem jako designuje s a že ho naučí jako trochu ano, víc bránit, a to, to je úplně pozice pro něj prostě. To, to, on to, to on má strašně chytrý to, řešení na malém to, prostoru to, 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 je prostě dobrý střelec, To, to samozřejmě prostě... může být řešení. Podstata je ta, že podle mě právě tak to nějak plánuje hrát Arteta do budoucna, ale jednoducho teraz mm. má brutální formu. Party má brutálnu formu, party hra napravo, jako pravák, Zimčenko hra naľavo v strede zálohy, když se útočí, je levák, takže logicky Šako musel vysunout dopredu, šaka hra výborně, tak ho neposadí na úkor Fabia ale já si osobně myslím, že v dlouhodobém horizontě, jak se bavíme o nějaké budoucnosti, tak právě buď šaka, <coughs> zřejmě to schytá on najskôr, protože je ľavák party zřejmě bude hrávat a práve jeden z dvojice Smithrov, alebo ak chcete Vieira, je mi to už jednokou, si vyberiete, bude hrát tento post a že Arteta urobí ten krok v úvodzovkách, poviem, že toho Gundogana nahradí právě tým Bernardom Silvom. Čiže já ja si osobně myslím, že toto je nejaký zámer, ale jednoducho, že ty okolnosti to tak nejako vypluli, že Party je vynikající, Šaka je vynikající, tak tak hráme ďalej, ale že fakt Arteta má v hlave nejaké dva kroky dopredu a že premýšľa, že v horizontě tam bude hrať Viera. To je iba můj osobný mm -hmm. nějaký názor, že keď vidíme, aké robí kroky Arteta, aké robil Kedysi Pep Guardiola, tak podle mě to tam někde smeruje, ale kdo ví, možno se mýlím, nevím, uvidíme, čiže asi, asi tolko k tomu a nevím, o čem jsme rozprávali, Luky? O, o, těch, posilách, o, těch, o posilách, těch posilách. O těch posilách, že jasně může to být smysrou může to být Fabio Věra, ale vlastně ten záložník tak jako tak musí přijít. A no, otázka když, je aký. No jasně, v momentě, pokud Smiseru a přesuneš na tenhle post, tak potřebuješ levý křídlo, v momentě, kdy tam přesuneš Fabia Vieru, tak stejně potřebuješ dalšího hráče, protože nemáš náhradu za Odegarda, takže tohodle hráče tam stejně jako potřebuješ a jestli bude hrát základu on, nebo tam bude hrát Smithrow, nebo Fabio Vieira je ve finále jakoby jedno, ale stejně tam potom jednoho středového hráče potřebuješ. Mm -hmm. Můžu vám do toho skočit? Samozřejmě. Mě jenom podle mě zajímavé jméno je Zinčenko. Za mě podle mě bych mohl klidně Zinčenko tu roli šaky zahrát, protože defenzivně na tom není až tak hrozně. Myslím si, že defenzivně by to mohl zvládat a ofenzivně by klidně toho mohl dost přinést, protože když ho vidím na tom levém beku, v podstatě kdy on <coughs> stejně hrál nějakého toho záložníka, takže z... Podle mě si myslím, že Zinčenko by mohl být klidně, mohla být klidně jedna z možností, s tím, že když teďka vidíme, že Tomiasu v podstatě dokáže zahrát i na té levé straně, tak si myslím, že ten levý, levý back by zase nemusel být takový problém. Jo, určitě Zinčenko na této pozici, já si to osobně vím, ti ještě tak představit, otázka se ale ponuka, že ako, aspoň já, když jsem viděl Tomiasu na té pozici, tak on nerobil to, co robí Zinčenko. Ale To je to, úplně jiná věc. No. Já robí? si myslím, že je těžší sehnat takhle kvalitního invertovaného fullbacka, je, než tak. prostě kvalitního záložníka. To, to je právě ten můj názor, že Tomiasu tam byl vysloveně na to, že překvapíme Salaha a skvělo ho vymazal, ale jednoducho nerobil ty věci, které robí které robí Zinčenko a že jednoducho to fakt bylo 4-1-4-1 a že ten party fakt tam běhal sám. Hej? A že ten Tomiasu to neplnil, ale za mě jako nějaká alternativa vzpomínal už a i Johnny, například návrat Nunatavareša, alebo je tam Týrny, alebo může přijít nějaký další lavyběk, to je těžko povedať. vždycky to může být alternativa, ten Zinčenko je fakt taký univerzál, že zahrá prakticky hoci kde, čiže určite aj s ním, já osobně s tím jakože souhlasím, že Zinčenko zahrá všade, takže prečo ne pozíciu už šaky. Takže tolko k tomu, máme tu nějaké posily, Luky, odchody. ještě niečo máš tam, s tým odchodom? ani ne, ani ne. jakože ty odchody byly, odešly hráči, kteří museli odejít, možná jenom lepší speněžení těch hráčů, prostě Laka za to došlo zadarmo, že jo. Ketyach skoro taky. Na poslední chvíli teda podepsal smlouvu. Zastučit. Pepe, Pepe, Pepe 20. šel hostovat, což je asi OK, protože jestli bude mít dobrou sezonu, tak ho prodaj. Ale jediný, jediný as, nebo jediná výtka je asi k tomu, že ty hráči mohli být líp speněžený nebo aspoň nějak zpeněžený takhle. Mm, mm. Já ja vlastně nějaký odešel zadarmo, že jo? No, tak. Takže... Ten už drží Takže to, může... je jediný, no. Mm. Tak na... Tak se snižuje platy, že je že potřebuje brát zadarmo. Jo, je to tak. Uh, Precházíme úplně zkrátka. iba jednou otázkou na Evropskou ligu, která je to, a na prvom městě. Mají tam surých Surich, PSV a právě Bodo Glin, které jsme už tu spomínali asi dvakrát tu padlo to meno. Matej, dávaš Evropské lize nějaký význam, zmysel v této situaci, v které se nachází Arsenal, že jednoducho zatiaľ boj o titul a tato štvorka sa zdá byť, povedz to samozrejmosťou, zatiaľ to nemáme, nemôžeme zakriknúť. dávaš v takomto rozpoložení a v takéto situácii Evropské lize nejaký význam? Co se mi líbí u Arsenalu, že v podstatě do Evropské ligy a do nějakých pohárů dává mladé hráče. Že tam dává hráče jako Marquinhos, který přišel, Enketiach, aby se mohl rozehrát. Takže ten Vieira tam taky naskakuje, to se mi v rámci možností celkem líbí. Myslím si, že podle mě jakože důležitá věc to začne být, protože ta skupina, kde máme PSV, Bodochlim, Curych, musíme to vyhrát. Myslím si, že první místo by měla být prostě jistota. Rozhodne se až v únoru, kde se v podstatě budou hrát nějaké ty vyřazovací zápasy. Pa taky uvidíme, jak na tom bude Premier League, že jo, ještě nás čeká mistrovství světa, takže ono těžko nějak priorizovat, ale myslím si, že Určitě ta Evropská liga je důležitá, minimálně z toho pohledu, že kdyby se nám třeba přestalo dařit v lize, třeba by se zranil Jezus, tak si myslím, že do té Evropské ligy bychom šli kdybychom viděli, že můžeme, že budeme třeba na nějakém pátém místě ta Liga mistrů by třeba nevypadala až tak dobře a jít do toho těch silných soupeřů tolik není i když je tam Manchester United a myslím si, že i kdyby tam sestoupili nějaké kluby z Ligy mistrů tak si myslím, že ta Liga ta Evropská Liga bude důležitá, ale ne aktuálně mm -hmm. mm -hmm. Johnny čo liga. Jo, a tu soutěž mám rád už jenom jako účasti v českých týmů v minulých letech. Taká, a má hezkou znělku. <laughs> a, <laughs> ale samozřejmě, to, jako říkal Matěj, no je to z několika důvodů prostě dobrá soutěž, už jenom proto, že ti naši hráči jako střídající ještě nejsou tak kvalitní, aby třeba v Lize mistrů nebo v Premier League mohli být jako a, prostě plnohodnotná rotace jedna ku jedný, takže si myslím, že oni tam právě můžou sbírat ty nové zkušenosti a tak dále. A v těch úplných třeba jako závěrečných kolech té skupinové fáze tam vyloženě můžeme vyzkoušet ty absolutní mladíky, prostě ty 18 letý, který se tam, i když jich mám teď jako hodně na hostování, ale, ale prostě někteří by se tam mohli podívat. Už jich jsme jich měli teď spoustu na lavičce. A zároveň samozřejmě jako pojistka ligy mistrů, to prostě možnost, když se to vyhráje a konec konců prostě mít trofej, dostat do toho týmu nějakého jako ještě víc vítězního ducha, prostě není nikdy od věci. A, takže těšíme se na finále proti United. Luky, ty a Evropská liga to asi nemá nějaký smysl řešit. To už je ne. Posuneme no. se teda na Mikela Artetu, který je manažerem teda od roku 2000. 19 vieme ja prešiel si rôznymi krízami, áno 15. miesta a podobne, ale už nějaký ten rok a tu Johnny Husty do hlavy ako vidí Arsenal hore a ono se to aj ukázalo že je to ako pravda takže ceníme Johnnyho, že tak toto pekne zmapoval a pekne to vidí čo týka Mikela Arteta, tak vieme škola Pepa Guardiolu je tam, je tam známa a aktuálne sa teda uh, Arzenal, Arsenal to nejako, um, jak to povedať Hráva podobně jako City, no povím to takto nějak skratke, aspoň z nějaké velké časti. Aktuálně vidieť to rozostavení 4-1-4-1, které se nějak mení áno, v útoku na 3-2-2-3. Zinčenko chodí do středu, Šaka běhá v útoku, aj vpredu je Jezus, dále je tam Odegaard vedle toho Šaku, Pártý ostává na té šestké, traja stopery, který se vlastně v úvodzovkách neprekročia a polovicu, to je tak iba s nadsáckou je to právě ten pravý stoper Benjamin White. White, overlapuje, bacha na to. Jo, jakože White overlapuje, ale <laughs> je to stále taky ten poz, že ten Zinčenko je přece jen v strede a ten White je taky, že viacej defenzívny, aj keď, ako povedal, vidíme, sem tam Vajta aj overlapovať, videli to v zápase s Liverpoolom. Luky, ako ty vnímaš vlastne takéto v úvodzovkách kopírovanie akože Artetu od Pepa Guardiolu, že prostě sedíš v lavici a čávo od teba iba opisuje jsi s tím v pohodě? Alebo akože, taky ten pohled na to. Tak jako když bude, nevím, jakože když budeš opisovat, vždycky budeš druhý, že jo. Myslíš si to? Jakože, mm, jo. Okej. Okay. Nebo, ta, nebo takhle víš, že jasně, můžeš být první, můžeš být lepší. Uh, dejme tomu, Biel se v úvozovkách uh, učil Guardiolu, ale Guardiola je úspěšnější a tak dále. Může se stát, že prostě tvůj. Uh, učeň uh, Nebo učeň je prostě lepší a předtítě. To se samozřejmě stát může, ale nemyslím si, že Arteta by byl úspěšnější než Guardiola. Hmm. Podle mě Guardiola je naprosto speciální případ a za mě je to jako nejlepší je manažer v kdy je Jo, jo, já neříkám, že je to špatně. Já, za mě je to úplně v pohodě, já s tím nemám absolutně žádný problém. Arsenal to funguje, předtím, když nikoho nekopírovali, tak byli úplně v prdeli. Teďka začali kopírovat a jsou první lomeno druhý, takže za mě super. A hele, pokud to Arsenalu funguje, já s tím nemám vůbec žádný problém, protože ona není prdel, jako dobře mm. kopírovat to no, můžeš kopírovat, víš, ale jakože udělej to tak, aby to i tobě fungovalo. No to prostě není jednoduchý, protože ty vidíš principy, a to je jedno, jestli ve fotbale nebo v čemkoliv jiným, ty vidíš ty principy, otázka je, jestli dokážeš i ty prostě implementovat, vybrat ty správní hráče a proč ne? Mhm. John, jako se na to ty pozeráš? Jo, tak vždycky podle mě, jako si nedeš nějakou tu šablonu, podle který jedeš, asi nikdo prostě nepřijde jen tak, že vymyslí něco svého na začátku své kariéry, jo? A, a vlastně myslím si, že určitě to ne, nekopíruje prostě jedna ku jedný, už jenom proto, že Guardiola vlastně v, v každém svém a, působení tak měl dispozici v podstatě v každý ten moment jako úplně prvotřídní hráče a vždycky na té svý úrovni měl jako by i jako 100 prostě dobrý materiál. Zatímco Arteta si musel projít tím tou fází, kdy prostě neměl tak dobrý hráče a musel tomu uspůsobit i taktiku, když prostě hrál na tři stopery, a rozhodně nehrál na invertovaný fullbacky a rozhodně nehrál útoční postavení 2-3-5. A vlastně postupně se, se tam. Jo, investovalo se a už se tak hrá. Mm -hmm. Tak vidíš, že je to prostě úspěšný, ale zároveň to prostě není, není to jednak jedný, jsou tam, vidím tam i prvky prostě Liverpoolu. Je to pro něj přímo čarější, než jako současná hra City i než jako než jak hráli dřív. Je to jako možná i líbivější tím, jak prostě jsou ty hráči jako daleko tahovější, než jako to, co Guardiola má rád, prostě záložníka na každé pozici. Tak se byla tam zes i era v City, kde tam běhal Sterling s so Sonem. Mhm. Mm No a taky v tu dobu byla jako nejatraktivnější nej mm. asi city. Mm, mm. Souhlasím. Matěj, čo ty a také to kopírování Artetu a možná tak celkovo, jak se pozrieme zpětně, tak 2019 rok přišel Arteta, prešel si tím těžkým obdobím, tak mal si ty někdy nějakou také, že pochybnosti alebo už si možno aj ty jako fanoušik volal po jeho vyhadlové? To mě tak zaujíma. No, já ja, ja jsem určitě měl pochybnosti, v jednu e, tu dobu jsem si říkal, že bych ho možná i vyhodil, protože ta jeho práce si myslím, že prostě pro něj nebyla ideální. Moc jsem mu nevěřil, chtěl jsem tam vidět nějakého zkušenějšího trenéra, někoho, kdo by byl lepší, ale ukazuje se, že je to prostě skvělý trenér s nějakýma těma nákupama, s nějakýma hráčema prostě dokáže udělat Myslím si, že minimálně ze strany tak v podstatě ten tým a ta hra je mnohem hezčí, protože si ty většinou utíká s balónem, nebo s balónem prostě si přihrávají a jdou s, i s míčem, zatímco Arsenal prostě běhají bez míče. Myslím si, že jsou tam různé prvky, není to čistě nějaká ta, nějaký ten Guardiolův styl. A taky ono přizpůsobit uh, ty hráče, nějaké ty individuality do toho stylu. Myslím si, že určitě to měl hodně těžké a nemyslím si, že je úplně nějaká uh, kopírka uh, uh, Guardioli. Jo, těme jsem se ještě jenom, jo. jenom doplním, že to, že mi přijde, to teď nám trošku vypadlo, ale nevadí. Prostě uh, třeba vlastně to, co má Guardiolo, to, co mu i prohrálo uh, Ligu mistrů několikrát, že on si prostě lpěl na tom svém systému. Tak mi přijde, že Arteta to dřív měl takový sklony taky, ale teď, ať už to byl třeba i ten poslední zápas s Liverpoolem, že to prostě dokáže tak nějak přizpůsobit a i ti hráči říkají, že vlastně nezažili trenéra, který by tolik času věnoval přípravy na, jako na jednotlivý soupeře a vždycky tam jako vnese nějaké prvky, kterým by je jako by pře překvapil. Což uh, u Guardiola mi přijde, že i třeba oproti Klopovi byla vždycky jako jeho trochu nevýhoda. A nemyslíš, že to jsou také ty typické reči, že teda se nám dají. Může být, může být, může být. Ale zase jeho. zase nezaslechl, nezaslechl jsem jako nic jiného ohledně Artety, no. Je prostě jako ještě, zakázal, ještě, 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 ještě. <laughs> ještě ne. A ještě jedna věc, že Arteta prostě úplně koresponduje s tím týmem, který má, že uh, působí jako trenér s vysokým stropem svý vlastní výkonnosti, stejně jako ten tým, a je vlastně vyvíjí se spolu s tím týmem, mm -hmm. což je mnohem lepší než prostě ten zkušený coach, kde už tam máš jako tu jasnou šablonu. A prostě hrozně mě baví sledovat ten vývoj. Mhm. -hmm. Johnny, jsem se nikdy nepýtal, že ty si měl také, že už momenty vo svém životě, že Arteta out? <laughs> mm, jakože bude to znít prostě blbě, že teď říkám, že nikdy jsem ho jako nechtěl vyhodit nebo tak, ale ten člověk, vždycky, jako když vidím nějakého člověka, tak prostě strašně dám na to, jak na mě působí. A tomuhle člověku jsem prostě strašně fandil už, už, jenom z toho, z toho pohledu, jak na mě působí. No. A, čiže mě máš také, Jako při, přijde mi prostě jako strašně schopný člověk. Mm -hmm. A takže... A zároveň jako takový charakterově čistý, až jako právě na to dojeli, že Obama a Genduzi a tak, takže jsem tam hrozně toho člověka chtěl mít a chtěl jsem, aby byl jako s Erzenalem úspěšný. Mm -hmm. mm -hmm. Rozumím. Uh, prechádzame postupně na nějaké výkony, výkony hráčov. Uh, Velmi zaujímavým je Saliba. V našom podcaste Luky už sme ho vlastne spomínali posledné dva roky, že prostě Čáva kupili za 35 mm. myslím, miliónov, ak sa nemýlim. Následne tam hrali Holdingovia, Chambersovia, Pablo Mári tam hrál, David Luiz myslím ešte to stihol asi aj a rôzny, další ďalší futbalisti a Saliba, hoci mladý hráč, ale my vždycky vrávěli, že toto je cesta, kterou má i Arsenal, že ty mladí musí hrať. Mm -hmm. oni vlastně salibu hrát nedávali, išel na hostování do Francúzska, tam to totálně zdemoloval, teraz vidíme po těch rokoch totálně demoluje Premier League. Uh, je pro teba nakonec správne, že šel hostovat, alebo si stále stojí za tým, že mal už aj vtedy dostat priestor, a ako na tebe vlastně saliba působí v této sezóně, kdy je prostě brutální. No, uh, jako, asi to bylo správně, protože teďka předvádí výborný výkony, a je, je famozní, ale takže tak, takže to nejde kritizovat, abych to řekl takhle. Ale za mě, i kdyby šel hned do Premier League, tak si nemyslím, že by na tom byl teďka jinak. I, i, i za, za mě, prostě on odcházel z San Etienne jako nejlepší stoper nebo nejlepší obránce, nebo že byl v týmu roku uh, League One. Takže nevím, za, za mě jasně posunul se za ty dva roky, protože tam hrál dva roky a tak dále, ale z mýho pohledu, kdyby hrál hned a hned v tom arzenálu, tak by určitě nebyl horší než Holding, Chambers a, a všichni, všichni tyhle. Jasně, teďka to působí líp, protože přišel a je to tání skála, ale nemyslím si, že by byl takový problém, že by nemohl být že by nemohl být v Arsenal už dřív. každopádně to není věc, za co budeš ten tým kritizovat. Hele, udělali to tak, jak to udělali ve finále, jim to teďka funguje a, a určitě si na to nebudou zpětně stěžovat. Já, já, já jsem furt toho názoru, že už měl Saliba hrát dávno a že už teďka mělo kroutit jako třetí sezónu mm -hmm. v Arználu. Mm -hmm. Máte jako si vidět odchod Salibu vlastně hned po tom, co přišel následně je další rok a co hovoríš na jeho výkony v této sezóně? Hmm, já si myslím, že asi tady s tím pra... se právě asi nebudu úplně souhlasit. Za mě uh, to hostování bylo potřeba. Já si myslím, že on je to mladý obránce a víme, že ti obránci prostě dozrávají v, nějaké... v nějakých pozdějších věcích. Takže já vím, podle mě tam dělal občas zbytečné chyby v tom Marzenalu, že nevím. Pro mě, uh, i to, že prostě je to velký tým. Arsenal a nějaká ta psychika. Myslím si, že v, právě mu to sedlo, odešel do Marseille, že do Francie, kde se mu dařilo. A myslím si, že teďka minimálně pro něj to, že dost hráčů nebo dost lidí ho v Arsenalu neznalo. A teďka v podstatě přišel takový víceméně jako no-name, už se od něj Až, až tak moc teda podle mě neočekávalo, tak to si myslím, že mu určitě prospělo. A proto <coughs> tak dobře taky. Mm -hmm. Johnny? Čo ty a Saliba? Mm -hmm. Jo, tak teď se ukazuje, že to nebylo jako rozhodně špatný rozhodnutí a zároveň tam bylo jako několik objektivních příčin, proč vlastně šel na to hostování. On tam měl nějaké jako složité nebo hodně jako blízké úmrtí v rodině, takže jedna ta sezona byla, že musel být ve Francii nebo jako by chtěl být ve Francii. Mm -hmm. Zároveň uh, letos teprve, jak má status uh, homegrown home hráče, mm -hmm. takže vlastně nezabírá místo dalším. Na uh, druhé straně pojďme si úprimně, akým hráčům zabral místo. No jasně, jasně, ale třeba uh, vidíme, jakou ty, jaký to může mít důsledky, že vlastně tohle byla třeba jedna z, uh, jedna z věcí, proč Jezus nemohl být v Realu Madrid. Mm, že vlastně? vlastně oni, oni, oni v té chvíli vlastně měli plnou tu kvotu pro ty homegrown hráče. Jo. No, ale uh, každopádně a ještě jedna věc, že vlastně v tu dobu byste celé všechny problémy Arsenalu teďko by se hodily na Salebovi záda. A prostě, když, kdyby to byl v té době 19-letý kluk a najednou by měl tahat prostě obranu s Mustafem, Sokratisem, <laughs> A před ním prostě kouzlili další jakoby, čarodějové, tak, tak vlastně by to asi nebylo úplně fajn pro jeho vývoj. Takže si myslím, že je to takhle lepší, kdy on si vyzkoušel vůdčí roli hned v několika týmech a teď může být jako plnohodnotný člen prvního týmu a tahat vlastně už tak dobrý tým. Mm -hmm. Mm -hmm. Jo, určitě to dává smysl a vravím, že. Nemůže nikdo po týchto výkonoch, které predvádza sa, iba to nejako kritizovať, ale len jsem to chcel načať, protože my sme, my sme tomu pravde nechápali a já aj spätne, keď se na to pozriem, tak určitě, či si povedal, že tak by to bylo celé na Salibovi, ja jsem sa na to pozeral tak, že pre pána Jana však treba robiť prestavbu, beha tam saka, ideme <coughs> hrať nejaký... Na beku. No, v tý době. Jo, to je pravda, ale že jednoducho vyzeralo, že ide sa robiť prestavbu a vravím si, tak prečo tej tý čo súčasťou tej prestavby nemohol byť aj, aj Saliba, ty vole, a Behoj tam takýto hráči, ktorých si povedal a skvělosti jich ich nazval, že čarodejové. To má úplne, že pobavilo. Prechádzame na další dvojicu hráčov, ktorí za mňa akože brutálne pútajú, pozornosť a sú to hráči, ktorí by sa to možno ani neočakávalo, respektíve možno iba od jedného a to je dvojica stredných záložníkov Šaká Partej, ktorý dokonale teda zápasal do toho systému 4-1-4-1. Ja se priznám, ja jsem očakával, že, alebo som čakal, že Šaka bude skôr ten defenzivní a Partey, že tam bude beať hore-dole, aj když víme, že Partey by to mal teda cez nohu z tej ľavej strany, ale tak to nejako podľa dalo. dávalo že Šaka byl vždycky ten tvorivý, ten, který pomáhal s rozohrávkou a Partey byl ten box-to-box -box hráč. hráč. je to úplne jinak, Partejovi pomáhá teda Zinčenko s rozohrávkou a Šaka tam beha v útoku popri čo je mega vtipné, ale Čávovi to strašně sedí. 9 zápasů v Premier League, 2 góly, 3 asistencie. Když to bude pokračovat, tak podle mě bude možná i nejlepším útočníkom Chelsea poslední dekády, hej? A to, tak to takto budeme ho rozprávať. Takže Šaka fakt fantázia. Velká konkurence pro Pulisice. Jo, úplně, že velká. A podle mě <laughs> Šaka si asi i vybojoval místo, že ja bych ho asi tam viděl radšej. Partey, víme, komplikovaný prestup, prvá sezóna nemasná, neslána, tam akože fakt bol pre mňa jeden z najväčších sklamaní, teda Lukičera na Šaku s Partejom, Šaka dlhodobo prostě patril k najlepším hráčom, najlepším záložníkom Arzenalu, hoci vieme, bol kritizovaný tie pásky a všetko, neviem, čo sa tam všetko dělo. hráč, ktorý často má červenú kartu, ale vidíme, v této sezóně ofenzívna pozícia, sedí mu to Partej, defenzívna pozícia, sedí mu to, ako na teba títo dva hráči pôsobia. Až překvapivě dobře, nebo primárně teda ten Šaka působí až jako neuvěřitelně Jsi hotový, že je ofenzivní ani defenzívní? A jako právě až v takových situacích, že on se dostává do pozic, on prostě hraje pozici Bernarda no. Silvy. To, je jako naprosto šokující. To, jako podle mě výkony Šaky jsou možná jediný, co převyšuje šokování výkonu Arsenalu. Vůbec, <laughs> to je, jako, to je snad jediný, co to jako dokáž, dokáže. A to len tak doplňuje, že Šaka nebyl zlým Protože hráčem v ani minulý rok, ale já jsem ho to ne, to toho, ne, to, to, pozici ale hrá. jako No právě tím stylem, hmm. jakým hraje, to a kde se pohybuješ, jak jsme viděli, že u té penalty on prostě byl na levém kříli a Uh, ale jako to má prostě... to svoje limity, tam v prvním poločase mu tam myslím, regard prostě dával přihrávku do běhu, ale to je úplně jako by sprinterský souboj. To úplně není pro něj už, no. jako <laughs> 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 kdyby ještě šaka někoho někdy předběh, tak už bych viděl A to je právě, si právě ten šak, důvod, no. když čas je, ja myslím, že jednoducho Arsenal se snaží dominovat na loptě a so šakom by mohli prepadávat právě v těch protiútokoch. Tak aj to je podle mě jeden z důvodů, proč je tam radši párty, který prece jen vyviní asi vyšší rychlost jako šaka. Samozřejmě další důvod je i ten, určite, že Zinčenko určite. je lavák, chodí do středu, Šakaj lavák chodí do stredu a asi by si tam trošku zavadzali těmi lavými nohami. To je určitě další důvod. Ale, a určitě i no, ty protiútoky hrají rolu. A luky poďalej pokračuje ještě. No, o tom už k tomu nic není. Jsi z toho řekvapený. prostě hotový. Jo, jo, jsem jo, z toho mega překvapený. A jak ty chodíš na zápasy kvůli Zinčenkovi? No já ja chodím českou. Já ja toho hráče miluji, hra v útoku. Uh, Johnny, co ty a Šaka pozícia Bernarda Silvu? Jako, Šaka byl vlastně jako dlouhodobě náš nejlepší záložník, jo. ale to, jak, Podpisujem jak pro něj vlastně Artata jakoby našel pozici, uh, podle mě možná tady trošku okopíroval spíš švýcarskýho trenéra, protože on je v té repre prostě hraje vejš. Ale mě držme, že okopíroval Bernarda Silvu. To je taky vtipnější. <laughs> Dobrá teda. No a prostě On ty schopnosti na to má, no. Uh, má prostě dobrý rozhodování na malém prostoru, neudělá moc špatných nahrávek, který by vedly prostě k těm protiútokům. Mm. Dobře si vyhoví s Martinelem. Uh, ze Žezu jsem je prostě kombinače schopný. Takže, takže prostě, jo, ono to dává smysl, i když to zní bizarně. Zase jsem si výborně méně města. <laughs> <to, uhelníky>. no. <laughs> jo, jo. <laughs> Právě to je úplně šílenost, no. No ale, ale jako party, je v tomhle systému úplně naprosto klíčový, no. Právě viděli jsme v zápase proti, proti, United, že když tam byl Samby, tak party dokáže daleko líp časovat ten pressing, kdy jako by se vysune poměrně vysoko a Sambi tam prostě lítal, napadal jako by skoro stoper United a tím pádem potom se tam měl jako snadnou možnost prokombinovat k těm, k těm protiútokům který pak dokáže zakončit i Rashford. Ale <laughs> je těžký netrafovat prázdnou bránu. No. Ale pak... je to tak. Ale tak to asi vše. Mm. Je to prostě super. Máte i čo ty šaka a párty a možná také další podotázka, už trochu načrtou to, co a jeden z nich dvoch vypadne, že jsou tam nějaké vhodné alternativy? No, těch alternativ se právě bojím. Myslím si, že kdybychom tam viděli uh, nějaké příchody těch hráčů, jako ten Douglas louis, o kterém jsme se bavili a celkově... Ale ze věcí představit představí Douglas a že tam běhá na ty pozici, kde je teda šaka? Ne, tak to tak to... pozice. Že to, to určitě opozici, to si myslím, že možná právě ten víra, o kterém jsme se bavili, že by byl možná lep, lepší, lepší hráč, ale Myslím si, že tam měl přímo na tuhle pozici, pokud teda Arteta s ním počítal, tak tam měl koupit nějakého hráče, protože mm. ta záloha celkově s tím, jaké byly odchody, prostě není ideální. Sam bylo Konga, za mě je to ještě neskušený hráč, který nám dělá ty chyby. Proti Manchesteru United zavinil, myslím, že dva góly. Kde u jednoho to byla, myslím, špatná, špatná přihrávka a ta jeho defenzivní práce taky právě není úplně ideální. Takže to není ideální hráč. El Nanny si myslím, že je možná defenzivní na tom líp, ale. Nejlepší nemám... Egy, egyptský fotbalista v Premier League, podotýkám, ale pokračuj. No. <laughs> <laughs> tak ale já si myslím, že v normálně pro něj jako v ofenzívě on by toho nic moc nepřinesl, vůbec nic, jako já jsem mu v ofenzivě neviděl v životě hrát. A k tomu Šakovi, on v podstatě, já se divím, jak, nebo kolik on toho naběhá, protože on jako léta z jedné strany na druhou, kde ho vidíme v podstatě až u line soupeře a pak jednu část zápasu hraje v defenzivě. Hrozně se mi líbí, on je jak tank, prostě on jak se rozběhne, tak, tak se nezastaví ale ten jeho běh není až tak rychlý. Partej se mi líbí, že univerzální hráč, což v Atletiku Madrid ti univerzální hráči jsou, takže v podstatě zvládá to vzadu, myslím si, že proti nějakým těm silnějším soupeřům si myslím, že vzadu to prostě bude zvládat a taky se mi líbí ta jeho hra, ta jeho rozehrávka, Myslím si, že zajímavá možnost by byla, kdyby třeba vypadl ten Šaka ho zkusit na tom uh, box to box Záložníkovi v podstatě jak on tam Šaka běhá, tak bych ho tam klidně vyzkoušel. Mm -hmm, mm -hmm. Jako vlastně teďka mi došlo, že jak jsme u toho kopírování, nebo byli předtím u toho kopírování Artety, tak on skopčil i tu šesku, tu taky vzal s Atletika Madrid jako Guardiola. <laughs> Taky tu šeská vzal satletyka, řekl, ty se někdo toho beru. Já jen doplním, že Kalaniho jsem těžně viděl čarovat v ofenzívě teda, ale určitě toho načaroval víc jako Salah. A bohužel to, ale to zatím moc nenačaroval, protože je zraněný do ledna, no. proto vlastně měl přijít i Douglas Lewis. Protože... Stále víc jako Salah, A. ale pokračuj. <laughs> <laughs> jo jo, Salaha jsme teď neviděli na hřišti no, proti Arsenalu, bohužel. Uh, furt má lepší čísla, jak Dias, který má životní sezónu. <laughs> Top 20 zlaté míč. Tak ne, Diaz si. je už naše srdcovka. Zabonuje. No ale. Když jsme o těch čísla, tak osilně jich samozřejmě nemají ani hráči Arsenalu, ale nějakou zpíváme a nějaké oslavné písně u nich. Můžeme rozprávať například o Gabrielovi Martinelli, který má 9 zápasov v Premier League, 4 góly a 2 asistencie, čo rozhodně teda nie je zlé, ale zase rozhodně to stále není ani ten level toho kritizovaného Salaha. Samozřejmě nie Ale je to... kolik hráčů tyhle čísla má právě? To Tam jsem se celoval... jo, a další věc, já ja to samozřejmě z nadsadzku berím, další věc, je. je to iba o číslach, ale je to aj o nějakom herdom prínose a Martinelli hrá fakt vynikající vynikajúcu, vynikajúcu sezonu. Můžeme to možno aj tak nějak zaobali tu ofenzívu do takého jedného celku. Aktuálně vidíme teda ofenzívu, ak nerátáme toho šaku, a.k.a. Bernarda Silvu, tak vidíme ofenzívu v zložení Martinelli Odegaard Saka, poviem to takto, tak Luky, čo vravíš ty na tyto tři jména? A ako se ti poznávají Lomka, nepozdávají? Jako za na mě působí pozitivně jako celek. Asi nikdo z nich není jakože vyloženě lídr, vyloženě uh, ta hvězda, nebo ten nejlepší hráč, jako mají uh, v City. A, prostě a bylo to v City nebo... v tých předložitých sezonách? Těžně mali takového vysloveného lídra ofenzivně, ne? Ne, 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 neměli, ne, jako byl to tak Kevin, ale... Ale, ale je pravda, že někdy tam vystřelil Bernardo, měl tam půl rok, kdy vystřelil on, ale prakticky jo, když se podíváme za posledních pět let, tak třeba tři a půl roku z toho byl nejlepší jo, Kevin. Jo, ale jakože z, z výšok tam taky bylo, že či hra Mahrez, alebo hra Henten, alebo hra Henten. Vždy to bylo úplně jo, to jedno. to bylo úplně jedno, to bylo jedno, no jasný, no. Takže spíš na mě působí dobře jako celek, samozřejmě jsou výborní individuality, to je jasný a vlastně kdokoliv z nich, včetně se potom na hrotu, ale hlavně na mě působí dobře jako celek, dokážou si vyhovět, my jsme vlastně v minulém rozkecánu, který vycházelo v úterý, tak jsme rozebírali, nebo jsme potom na, na hírou v té bonusové části, jsme koukali vlastně na ten sestřih a já jsem tam právě ukazoval, myslím, že to bylo to hned u prvního gólu, jak Saka prostě tam byl na křídle a normální křídelník by si prostě vzal míč, potáhl si ho a zkusil jeden na jednoho na obránce a potom se pokusil odcentrovat. Nebo jít sám do zakončení. Saka si tam potáhl míč a místo toho, aby šel na jeden na jednoho, tak to prostě posunul do středu hřiště. Upřímně nahrávku, kterou jsem ani neviděl. Bylo to asi přes dva hráče a to byla vlastně ta předfinální přihrávka na Odegarda, který pak dával finálku na Martinelliho. Uh, to, a tohle za mě bylo takový hrozně nesobecký rozhodnutí i od toho samotného saky, protože on věděl, že nebude mít uh, samozřejmě gol, ale ani asistenci, protože to je jakoby předfinální přihrávka a občas mám u nějakých hráčů pocit, že um, že prostě už přemýšlí nad tím, že když někam přihrajou, že by to nemusela být finální přihrávka a že radši zkusí něco jiného riskantního, aby si připsali i nějakou tu, jdeme tomu, asistenci třeba, nebo, nebo rovnou jakoby gol, že to nahrajou spoluhráči tak, aby on musel potom ještě přihrát jim. Takže to mi v Arsenalu přijde hrozně nesobecký a že tam fakt hrajou všichni, všichni totálně, totálně týmově a tohle mě třeba konkrétně u United hrozně chybí, že mně přijde, že tam každý soluje, ať už je to Rashford, Bruno a Roncek, vlastně kdokoliv jakoby. Ta, i jediný snad Antony je takový, že o to tam je schopný přihrát, i když jde sám na bránu. Ten se točí na kolo, a točí se třeba u Arsenalu líbí. Jo, se točí na kolo, točí, je to tak. Točí na kolo, točí. Na a tam přidáme ještě toho, že jsou to do no, ty ofenzívy, tak to tě možná z té Martin, Martiny Odegarca a Žezus tak nejvíc baví. Mě baví nejvíc asi Jesus, ale to je asi tím, že já mám rád takýhle typy hráčů. Prostě Jesus je, je, je to borec, který ti prostě sežere ten trávník a zároveň je výborný jakoby i fotbalově, že jo? Ale já mám rád takový ty hráči, který prostě prostě napadají, běhají, trošku tam pokopou někoho a mně to, je, mně to je určitě sympatičtější než styl prostě Rashford, Martial a něco jako podobného. Mm -hmm. A ale na to, že Jesus nie je nejlepším defenzivním útočníkom, tam máme jiného no, lídra podobě Lionela Messiho. Matej, teraz dáme je slovo na teba. Martinelli Odegaard, Saka, Jezus, ako dní ty tento, pojem to, štvorlí z toho karzenálu a kdo tě možná z této štvorice tak baví? Tak uh, začnu asi tou otázkou, kdo mě nejvíc baví. Uh, myslím si, že samozřejmě Jezus to je prostě hráč, který mě extra baví, protože ten jeho styl, tolik útočníků s jeho stylem prostě ve fotbale nevidíme, takže to si myslím, že je extra třída a líbí se mi taky styl, takže Martinelli, podle mě to je jeden z hráčů, který není až tak doceněný i v tom, té minulé sezóně, v podstatě ta druhá polovina tam byl fakt skvělý, akorát ta produktivita mu chyběla, což v téhle sezóně se dá říct, že mu až tak nechybí, má 4 góly, 2 asistence, takže taky skvělý hráč, hráč, který mě možná trochu mrzí, že se v podstatě nedostává tolik ke hře, prostě není, což jsem já očekával, že by byl jeden z těch nejlepších hráčů v ofenzívě, také Saka, který... Minimálně ten začátek sezóny mu až tak nevychází. Teďka proti Liverpoolu se mu teda podařilo dát dva góly. Myslím si, že se do toho určitě nastartuje, ale po té minulé sezóně, kdy byl v podstatě naším, myslím, nejproduktivnějším hráčem, tak zatím teda nějak extra ty výkony prostě neukazuje. Odegaard ve středu hřiště, to, co nám aktuálně předvádí, hlavně ten. Těch prvních pár zápasů, to je fakt něco neuvěřitelného. Já jsem minimálně od něj z té minulé sezony neměl až nějaké extra očekávání, ale skvěle mě překvapil. To je taky jeden z, řekl bych, nedoceněných hráčů. A celkově, prostě ti hráči fungují jako tým. Není to, že by tady měli uh, svého Hálanda, který by prostě dával, uh, který by měl, já nevím teďka, 15 gólů nebo kolik on má, ale. Celkově si ten tým rozděl, rozdělil ty góly a to se mi hodně líbí. Mm -hmm. Johnny, co tyho ofenzíva? Tam bych jenom doplnil. Tam je, každý, tam je super, že každý je každý úplně jiný, že Martinil je prostě motorová myš, dribbler, dělá si tam prostě srandu. Naposledy to byl teda zrovna Arnold, ale můžete dosadit libovolný tak s, jméno. Tak z toho si robí srandu každý <laughs> aktuálně. <laughs> Pravda? a vlastně kromě San Maximána asi nevím hráče, který by takhle jako šikanoval ty beky v jako momentální sezóně ale uh, tak to je on, pak máme Odegarda, který prostě tam je vidět že je to fakt jako lídr on, on to tam řídí, on prostě pořád mluví on je mluví jednak s rozhodčím, pořád to tam tak jako uh, rozdává přihrávky uděluje pokyny a tak dále spouští pressing spolu s Jezusem Uh, a Saka je zase takovej, on třeba nemusí být jako nějakou dobu vidět, má prostě takový jako ležérní styl, ale jako ty přihrávky nebo prostě to řešení, co má on, tak to jako v tom týmu nemá asi nikdo. On vždycky jako, to, jak říkal, třeba právě tu přihrávku. Tak tohle by prostě dal fakt málo kdo. On prostě <kly> udělá vždycky najde úplně nějakou nějakou. Prostě má takový jako moment geniality, prostě takový jako Salah vibes v, v některých momentech. No a že je prostě bojovník. Jako že on jak dokáže, jako, jako on jako takový prcek, jak dokáže prostě uh, uhrat spoustu míčů prostě proti těm dvoumetrovým stoperům, to, to je jakoby, to vždycky se je jakoby každý asi, asi všimne, že to není úplně normální. Plus to jak uh, uh, vlastně je taková jako ta psychická válka, že on vlastně vždycky ho tam má, vždycky ho máš za zadkem, že on, on jako nikdy nepoleví, vždycky je prostě do tebe zakouslej a, a, a nepustí, takže to je jako hrozně cenej a doufám, že se to třeba jako uh, Eddie od něj naučí, protože uh, spoustu, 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 těch věcí jako by má, ale je, je jako oproti Jezusovi je prostě v podstatě línej. On jako naběhá polovinu toho, co, co, co on. Nemá tak, na ne, to. Je, že to. Ale jo, ještě uvidíš. Tam vystřídí. Za to tam vystřídí Evropskou ligu. <laughs> Zaplat 100 tisíc tam musí makat rieď, a ne, můžeš podat, že... 90. To, ale 100 tisíc bonusmi. <laughs> No a tak je to druhý útočník, má poloviční plat to Jezus, takže to sedí. No, Jiný útočníka už nemáme. <laughs> prostě na to nemá. No, to som já, Enketiach, to je fakt hráč, kterému nikdy jsem neprišiel na chuť, nikdy som nechápal, že prečo je vlastně varznalé, ale těší ma to Počkaj samozřejmě. Si. Jo, možno ano. Mimochodom, <laughs> ja som vždycky o a to myslím, že mi dajú zapravdu aj a City, uh, vždycky jsem vrával, že jednoducho Jesus nemá na to být útočníkom číslo jedna. Že to to je to, pravda, ne... že Jesus, Jesus, je v Sevě a myslím, že útočníka nikde nehrál. My máme Jezusa. Jo, tak Jezus, pardon. Já ja to raz, tak, raz hovorím tak, raz hovorím tak. Uh, Jezus, jednoducho jsem vždycky tvrdil, že nemůže být útočníkom číslo číslo jedna, že to nie je hráč, který by dal nevím, 25 gólů. Luky, mení se to nějakou u těba, že myslíš, že Žezus může být útočníkom číslo jedna, alebo prostě... Tak to jako o tom jsme se bavili už na začátku sezóny. já jsem říkal, že Jesus bude pro Arsenal dobrý přestup a že to je jako super útočník číslo jedna. Mm -hmm. Čiže za těba je to hráč, který je, za mě to není který je schopný do 25 gólů? Premier League? Mm, 25 asi ne. A ne, neříkám, že to nikdy nedá, ale letos ne. Uh, či, či, no. je, či je to ten Takže bombardér, jako... kterého máš v týme a máš nějakou garanci. Alebo je to skoro hráč, který nějako dotvára ten systém do dokonalosti? Spíš. Za mě asi nebude nikdy nejlepší střelec Premier League, samozřejmě někdy jako může být, může se to stát. Já osobně si nemysl, nemyslím, že Jesus by někdy byl nejlepší střelec Premier League, uh, ale to nebyl ani, ani jeden nejmenovaný hráč Angličan, že jo. Víme, který? Já jsem zapojil pro drogba, ale Angličanom si má jako, že dodrbal. Ne, Rooney, že jo. <laughs> Tvůj oblíbenec. Ne, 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 tě, prů, průměrák. No, <laughs> na z anglické reprezentace, reprezentací, nejlepší z Manchester United, hashtag průměrák. Jo, <laughs> Johnny, tě. ty si, co si myslíš no. ty o Jesusovi, že no, jo, je to že, ten hráč? Jezus rozhodně nebude mít už uh, takovýhle čísla, už jenom proto, že má dost vyrovnaný poměr mezi jako uh, góly a asistencemi. A už jenom tím, že ta to no, to má je, je rozložená mezi víc hráčů. No jasně, ale tak tam je to postavené jenom na něm a na Sonovi. <laughs> tak takže já... ta produktivita to no, Takže jakoby on asi pravděpodobně prostě nebude mít takový čísla, pokud zrovna se to nějak nesejde, takže by ty akce zakončoval víc je jenom on. Ale co se týče toho Bombardiáka, tak já jsem byl rozhodně fanouškem toho, aby přišel Luke De Jong, prostě hlavičkář, <laughs> do, la do Vápna, prostě na lavičku. <laughs> <laughs> Luke de Jong, ty vole, Ale to myslíš vážně, alebo joke? Ne, jakože prostě typově, typově tenhle hráč, prostě myslím si, Jeko. že takový hráč se prostě nikdy nestratí. Prostě zkušený hlavečkář, prostě Olivier Giroud, Luke de Jong, pa podobný hráči prostě ty hráči ty dají v těch 90. minutách, nebo Divok Origi, když teda něk někoho z aktuálních hráčů. Takže někdo takový si myslím, že by se rozhodně hodil prostě v momentech, kdy už do toho vápna lítá víc centru než, než v běžném průběhu hry. Mm -hmm. A na záver teda končíme tu našu klasickou verzi a půjdeme na ten bonusový extrakt na Hero, ale ještě má ma zaujíma, máte za teda s tebou, nějaké tvoje priania do zvyšku sezóny, co se týká Arsenalu, čo by si chcela, aby se jako nějako udělalo a tak, co je pro teba reálné a čo by tě tak potěšilo, a nevím, nějaké uměstnění, nějaká trofej, něco v Evropské lígě, prostě nějaké také tvoje prianie. Tak určitě si udržet tu formu, ideálně v dalších devět zápasů všechno vyhrát, ale ne. Realisticky já si nějaké, jako co bych si přímo přál u Arsenálu, jak už jsme mluvili o té Lize Mistrů, to je prostě důležitá věc v Evropské Lize. Musíme se dostat z Evropské ligy ideálně z prvního místa. A nevím, v poháry asi nepotřebujeme nějaké nezajímavé poháry jako FA cupy. Jo, to nikdo neráta je tak. Iba Johnny. <laughs> Jenom Johnny, to je taky jediný no. <laughs> tady <laughs> Johnny, to je nějaké priania já si myslím, okay, že ty menší trofeje jsou, jsou důležitý právě jako při přibudování týmu, že se tam ty týmy jako zvyknou něco vyhrát, něco zvednout na hlavu, jo, to musíš Cup, taky je potrénovat. Jo. Jo, <laughs> tak byste měli, co jste měli, tu obří prostě úplně morbidní trofej, Shanghai Cup nebo jo, co to bylo? Jo, něco taky, nějaký Asian Cup, tyjo, a to bylo jaké velké. My <laughs> jsme vyhráli pod Muríně Treble, ty vole. To, <laughs> <laughs> Třeba. <laughs> Třeba. <laughs> to je pravda. <laughs> Nějaké tvoje no, Prostě li li Liga mistrů plus jedna z těchto těch trofej, který neuznává vráže. Výborný jedna z trofej, kterou neuznává. Tak on vlastně žádnou trofej, okrem Ligy mistrů a, a, Premier League. No, takže... Premier League. Jo tak, ok. Luky. Ty se randy kapy. Luky, tvoje prvání pro Arsenal. Máš nějaké to je jako moje přání je aby aby všechno prohráli, skončili devátý. Ale uh, nevím, žádný přání asi pro Arsenal nemám. Já, si, já, já, vím, já mám jedno přání, ať skončí před Liverpoolem. Fíha, OK. To je hmm. moje přání pro tuhle sezónu. Já bych si nějaké jiné přání našel, takže návrat Viliena. Například. Hmm. To je škoda, že nestihnul no. ten zápas proti nám, oni ho registrovali až, až o zápas později. A By byste byli v prdelu, byste měli o tři body méně. No právě. Hmm. byste plakat. No, plakali. Právě. Hmm. Tam, tandem, Prvný tandem Bernd Leno, to jakoby je, je nebezpečné. Kámo, si spomínám na ten první zápas z toho Viljana, jak tam bylo dvě alebo tři asistencie. fanoušikovia a Arsenalu, hotový. To bylo proti Fulhamu zrovna. Hotový, bolí. asistoval Holdingovi. No, koko, z toho byly souhry. No, ten chudak na hostování. A ten Saliba jenom, no, tak já rozbírat zkušenosti zatím na, nemám na holdinga. <laughs> <laughs> Potřebuji <laughs> ještě zvýšit ten no, <laughs> potenciál. Takže no, mě se to strašně páčilo, ten Vili jak tam prostě nabehol do té Premier League do ten Arsenal a potom jsme zjistili, že chudák yes. dal tam jeden gol z premiéru kopu proti West Bromwichu, poslali do druhé ligy a odišel. <laughs> on prostě chytil hazardovou nemoc, on jako trošku přibral a už to pak nešlo. Takže no. pak už jenom na falešnou devítku, Lada. A tam jsme měli přetlak. Je to tak. <laughs> A skončil Je kariéru to potom. Tak, jo. Jak Ronaldo po novom. A Groncek ten dává goly po konci Legenda. kariéry. Legenda. jo? Hmm. Jak trošku úplně mimo Arzenalu, ale pobavil má opět taky jeden joke, že větě, jako vždycky uh, jako si například Pele update svůj profil na Instagramu, že on mi dal vlastně 700 gólů, ale 1200 nebo něco tak sa mi páčil joke, že potom, čo dal Ronaldo 700 klubových gólov, takže Pele si kope vzadu na záhrade, si kope, asi a pripočítava góly. jak ten Pepa by sa že ten Pele prostě, on dá vlastně 1400. je to nádherné. Pozdravujeme Peleho, nech sa mu Je to týpek. Pelého, goly to je jako věk, jako věk afrických hráčů. Nikdy nevíš, pravda. A ten prostě. Pozdrav pro Boneho Wilfrieda. asi. V 50, tam drtil Premier League, ty chudá. Okay. Mladík, 32. Ne, asi 32, ty ve zkušené, ale ještě má před sebou pár let. Asi As ver, to obdivujeme Ronaldo, že má 37 a drtí a ten Bonny byl fit 50, jaké dával bomby, ty vole, za to svonci. No jasně. <laughs> nebo ty... já, já, já tu resivem, ty vole. Ani na 40. narození no. nedostal. Ne, tý, nebo tý. ten dvoumetrový Luka, kumy se těma 15 a má kluka, má jak tam běhal, ty <laughs> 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 Asi, ty vole. Jo, dva syny a byli, bylo mu 12, <laughs> ty má vlastně Lukaku formu v tom Interi? Nebylo to tým, že to talianská liga, ale to bylo vlastně tým, že on byl vo svém prime. A vlastne teraz je už starý. Aj tie zranenia ho neobchádzajú a tak, takže trošku aj s tým vekom aj na hlavičku zajebalo, že robí rozhovory na venoce a tak. Ale to už to je... Tá senelita už proste. Pozdravím, Lukaku, a milujeme tě. No a přesláme se yes. sa teda do Hiro Hiro verzie, Luky, takže můžeš túto verziu nejako, zavřít zavrieť a poďme na tu na tú bonusovú teda časť. OK, tak já zavírám. <laughs> Jak Jak jako? <laughs> zavírám. <laughs> ne, <asi. laughs> uh, hele to, jo, no, takže ukončujeme jako by YouTubeovou část. To je celé? <laughs> no, to jo? se ptám tebe. Jo, ok. No tak děkujeme všem, kdo, kdo poslouchá tenhle posílný podcast. Tak ty vůbec nechápu, proč se do píči někdo dívá a vůbec tomu nerozumím, protože no, třeba polovinu toho se sněm, ale ta druhá polovina je výborná. Takže, takže děkujeme, že jste se koukali takhle a poslouchali. No a Velko, jaký témata bude mít na tom hero, uh, top vlastně... or Flop. Top or flop od odchodu Wengera, či od roku 2018-19, prestupák tam budú akože riadní strelci. Kombinovaná, kombinovaná City a <laughs> Arsenal, to má zaujíma hlavně preto, že jednoducho City ide bomby a Arsenal im konkuruje. Tak budeme to robiť na základe tejto sezóny. Dáme tam šaka. Dáme, nebobrná, já jsem, ja, <laughs> som, jasne jasný tým šaka, ale to myslím vážne. <laughs> takže, já, taky taký, aj tá obrana bude dosť zaujímavá, že koho tam dáme, kto tam koho dá. Uh, ďalej, <laughs> je to fakt vtipná špekulácia, ale mne se to páči, že podľa mňa niečo vtipné z toho vzíde. Uh, Kante do Arsenalu, fakt sa to prostě píše na internete, nevím, co tam bude, ďalej ten krnke a potom nejaký mám tu, že protázka, že čo do budoucna, a to je možno tak, či chlapci alebo aj my vypichneme nejaké posty alebo nějakých hráčov, že čo sa podľa nás bude môcť dať riešiť ďalšie, ďalšie, leto a co možno očakávať od Arsenalu do ďalších rokov. Vieme, že se riešia aj kontrakty Saka Martinelli a teď. takže ideme na top or flop od odchodu Vengera. Majte sa, ďakujeme, ktorí ste to dopočúvali a tiež ďakujeme tým, ktorí sú v našej hero, hero verzii. Je to tak? Tak ahoj, ahoj. Čau, čau. Čau, čau.